Dnešním hostem u Kulatého stolu je Kelin, český zpěvák a hudebník s moldavskými kořeny. Zdravím vás. Chudce. Ahoj, Ahoj. Čauj, čauj. děkuji za pozvání. Já než začneme tou hudební kariérou, tak bych se vrhnul na to Moldavsko, na ty tvoje kořeny. V kolika letech ty si přijel do České republiky? Uh, bylo to, když jsme byli asi tři roky nebo čtyři, teďka se to nepamatuju úplně, ale bylo to naštěstí před tím věkem jako šk školským, takže se nemám tolik vzpomínek na ty jako rané roky, ale bylo to už ve fázi, kdy mě to třeba v jazyku moc neovlivnilo a tak, takže to byl taky věk 4, 5, nějak tak. Nepřišel jsi třeba o kamarády, který si tam mě, už měl? Ne, to byl ještě věk, kdy jsem se ještě neuvědomuješ, tu nějakou tváhu toho kamarádství, takže by přetrhnout nějaký. Co se týká rodiny, tak to trochu jako, to samozřejmě pro rodiče a tak, tak to jako si pamatuješ, ale jako nějací kamarádi, tak to tolik nebylo, to jsem si tady udělal jako nový a jako dítě na to zapomeneš, takže a jak to teda bylo? Vy jste přešli s rodičema ty, máma, táta? Ono to bylo situace, jako ekonomická situace v Moldavsku, což se moc nezměnilo. Není úplně nějak jako výborná. A hrozně moc rodin, tak jejich rodiče se stěhou za prací, což u nás byl jako první iniciátor můj táta. A za ním šla potom máma a já, takže můj táta ještě nějak přede mnou, rok, dva. A potom jsme přiletěli, přijeli my, nepřiletěli v té době. Ještě. <laughs> mi, no. ještě, Takže jste nejeli všichni najednou, táta byl první. Ne, ne, ne. Vlastně ještě jako fajn věc je ta, že jsme, jsem šli nakonec všichni jako rodina, protože často se děje to, že jde třeba jenom rodič, hlava rodiny, to se děje dělá hrozně, hrozně děje dělá jako na Ukrajině, v Moldavsku, a že ten rodič pracuje a posílá ty peníze zpátky, takže ta rodina se skoro nevída. Takže u nás potom byla jako to, že teda ten táta jsem přijel hledal tady nějaký ty obzory a potom vlastně jsme dojeli my za ním, takže aspoň tak, to bylo super. A proč na Česko? Bavil jsi se s, o tom někdy s rodičem a proč na Česko, jestli jste sem měli jako nějak, nějaký příbuzný tady nebo nějaký kamarád Ano, v té době vím, že tady jsme měli příbuznýho, který tady jako zrovna měl nějaký svůj obchod, ale uh, jako není tady nějak moc Moldav, velká moldavská komunita, není to jako, že je tady častý pro každého Moldavce. Vím, že častá je Itálie, protože to je podobně jako má aspoň. Mm. Ale co se týče toho, tak vím, že to bylo kvůli tomu, že tady byl, byl právě strejda v Moldavsku. Je každý trochu vzdálený z rodiny se říká jako strajda. <laughs> <laughs> tam, tam se hrozně hraje na to rodinu i na to jako širší. Tak jako strejda tedy měl obchod a tak jako jel táto za ním. Takže to bylo tím no. Já jsem slyšel, že je i běžný, že odjedou oba rodiče a děti nechají v Moldavsku. To je hrozně častá věc, co se jakoby řeší, že jsou tam jakoby sirodci ne sirodci, protože oba jich rodiče právě jedou jako do Evropy a nechávají tam to svoje dítě s prarodičema. To je hrozně častý, to se tam děje normálně, takže třeba to dítě prostě vyrůstá bez obou rodičů, vyrůstá třeba s prarodičema a musí se o sebe umět starat, o sourozence a tak. Takže tohle je tam hodně častá věc. Takže proto říkám, že ještě ten můj případ, jako s tím, že jsme jeli všichni a byli jsme spolu, tak to je super. Ale bohužel prostě tak tam to jako jinak nejde na občas. A ten důvod je, že tam není práce nebo je hodně špatně placená. Uh, hodně špatně placená práce. Jako je, je hrozně moc mých vrstevníků, tak měli třeba mentalitu, že by to tam změnili, že jo? Protože každý chce, aby se jako člověk měl líp ve své zemi, ale bohužel prostě s tou generací tady vidět, že to jako že to tam nejde, že třeba můj bratr právě vystudoval fakt jako prestižní vysokou školu v Moldavsku, ale nakonec se mu vyplatilo víc dělat skladníka v Anglii, kde mu tu prostě práce ani nevzali, takže on dostudoval a letěl do Anglie a tam je teďka prostě, že tam je to takový jako... Já si myslím, že zrovna Radan Šprangl v nějaký svý reportáži, když byl v Moldavsku, říkal, že, že, vlastně Moldavsko nemůže konkurovat třeba v zemědělství ostatním zemím, protože ty pobírají evropské dotace a oni, oni ne, takže je to, je to, pak jako strašný, že vlastně nemají, nemají možnost jak jim konkurovat s tom, že nemůžou vlastně nikam jako nic, nic importovat a, tr, a tr. Je to tak, i co se týče toho, a co se týče toho, že prostě tam není ta mentalita, mm, nevím, jak by to, ne, takhle, já vám to říkám z druhé ruky, já si to jako tak nezjišťu, já jsem tam byl, jako když jsem byl malý, já říkám to, co mi říkají jako opravdu čas známí, že tam, co se týče prostě korupce a co se týče jako systému a co se týče mentality, že každý, kdo se jakoby, dostane k tomu, aby tam něco změnil, tak si udělá nakonec jako dobro jenom pro sebe což, jak říkám, možná říkám to tak, jak mi to předávají, jako to. Takže je to tam takový, že je to tam v takový v propasti, prostě, že i, i, hrozně moc mých jako rodinných známých chtěli tam jako něco změnit a nakonec to dopadlo tak, že prostě odjeli ze hrupy všichni moji, všichni moji, jakoby, Tety a strajdové, takové rodinní příslušníci, tak jsou prostě Itálie, Německo. My jsme prostě rozvítaní po Evropě, protože to prostě jako tam prostě nejde. No. No, na tohle téma korupce tady mám poznamenanou jednu zajímavou věc. V listopadu 2014 byla ze tří největších bank v Moldavsku ukradena jedna miliarda dolarů, která představuje celou jednu osminu HDP. V květnu 2017 byl kvůli podezření z korupce začen starosta Kišiněva. Ano, ano. A to je ta nejhorší věc, že co jsem tak říkal, tak byl začen jeden člověk za to, že ukradl takový hmm. star, starosta. Tak... Což je samozřejmě, aby člověk ukradl tolik peněz, tak hmm. samozřejmě zatím stalo hrozně moc lidí, ale aby se něco vyřešilo, hodil se jeden člověk. A... To je přesně to, o čem mluvím, jako, to je to, co se tam jako děje. To je, no je to tohle, tohle třeba máš jako, jak ti to říkají ostatní lidi, ale ty tam jezdíš, nebo několikrát si tam byl. Ale tak jdeme tomu, třeba ta korupce, tak to už je věc, která jako mě se dotýká, kterou já poznám, já to můžu porovnat. Já mám třeba štěstí, že uh, můj jakoby, táta nevlastní, což je od jsou sourozenců Belgičan. Takže já jsem měl vždycky možnost jako nahlédnout tady do střední Evropy, do Belgie do Moldavska, což je, to je hrozně velká zkušenost, hmm. která. Jako ti hrozně dá. Ale hrozně velký rozdíl. Že? Je Asi to fakt rozdíl. Ne. Fakt vidíš celý to spektrum té Evropy. Úplně víš, jak ty žijou, a co se tam děje, jaká je tam situace. A fakt v tom Moldavsku, já jsem prostě u toho normálně, když, když tam třeba jako teta podplatila policistu. Ale úplně jako třeba jako strejda na ní, jako že, že to jsi neměl dělat, to, ono, že prostě jsi to nechtěla mít problém, že tam se to ví, že tam víš, za kolik, kolik stojí zkouška tam víš, kolik stojí policaj, tam víš, kolik stojí jako místo v nemocnici, kde třeba hrozně moc tam jako ten lékařský systém je takový, že zase jiný rodinný známý tak prostě uh, měl fakt špatný jako zdravotní problém kvůli tomu, že si nezaplatil místo, aby ho vzali dřív, tak ho tam prostě nechali jako je to, je, to, je to takový. No. Mm. Je to prostě se, tam takhle funguje, funguje a, to tam, tak, tak, a je, no. je strašně těžký něco změnit. No. A mě docela zaujalo to, jak jsi říkal, to, že odejdou ty rodiče a nechají tam ty děti. Jako, myslím si, že třeba nebo jako většina lidí asi tak má, že by svoje děti neodpustila. Že? To je, čím, čím to je, že jako se, vlastně děti jako můžou jezdit sebou, že prostě budou se mít i líp, i líp jako s nimi v té Evropě. Ono úplně přesně nevím, jaká je mentalita toho, že tam to dítě jako, nech, jako v ten moment, Myslím si, že v ten moment, co vezmeš to dítě sebou, tak ty už musíš nějak zaopatřovat i to dítě těma podmínkama, které je v tamtom státě. Že třeba fakt to se děje i tady, prostě, že třeba ty, ten člověk jako ukrajinský dělník si zaplatí nějakou ubytovnu, má minimum nákladu, kupuje si pět rohlíků, takže on ty své náklady udržuje tak málo na úzdě, aby ta hmm. jeho rodina tam mohla dobře žít. Já si myslím, že reálně, kdyby, když jako oni přemýšlí tak, když to dítě vezmeš sebou, tak už tam musíš budovat něco tomu dítěti, za hmm. co by se za stejnou cenu, a za ty peníze může mít jako dobře v tom Moldavsku, tak si tam myslím, jo, jako jasně, já, nebo jasně. celkově v těch zemích. Hmm. Že prostě vědí, že ty náklady minimalizují tím, že tam ty děti nechají. Jo, ja, protože oni tak fakt reálně žijou, takže žijou prostě na co nejmenší náklady, jako to se týče fakt uh, jídla, přespání, uh, věcí okolo, tak se hlavně jako přemýšlejí nad na tím vidělkem, co pošlou domů. Hmm. Můžeš porovnat třeba také ten běžný život, protože Moldavsko je braný jako nejchudší země Evropy. A... tak takhle třeba s Českou republikou, ty běžní lidi, jak tam žijou? To se. Uh, jako určitě se dá porovnat, teda porovnat, jako tím, jak jsem byl malý, tak jsem chtěl být tam, že jo, protože že jako dítě, máš tam tu rodinu a máš ten temperament, to srdce. Ale čím jako jsem starší, tak tím jsem hrozně vděčný za Českou republiku, za to, že jsem se adoptoval, že jsem tady, že je to prostě úplně nádherný, skvělý stát fakt. A uh, vždycky, když někdo mluví o tom, když někdo mluvil na střední škole nebo na základce, že nemůžu se dočkat, až odmatrnu, až drnu někam, prostě říkám, tvá, kam chceš jako, to, to je prostě. Takže co se týče to, hrozně častý tam jsou domácí jako práce a domácí zemědělství, že člověk se musí udržovat nějaké nějaký vlastní hospodářství. S tím, že to je ale jako ještě k té hlavní práci a s tím, že je to fakt ve velké kapacitě, co se týče jako vína, čím je Moldavsko známý, prostě nějakým pěstováním a tak. Tak je hrozně častý, že člověk že člověk prostě nemá jenom tu jednu práci, ale potom co dopracuje, tak si jde ještě obdělat pole, jde se tam jakoby starat o tu svoji domácnost. Takže třeba to jako je tam, lidi jsou tam fakt hrozně jako pracovití. A to je věc, kterou se má, A potom je tam fakt hrozná mí míra alkoholismu, co jsem si všiml, jakože tím, jak je tam právě to víno všude, tím, že člověk mm. si ho vyrábí, že ho člověk, takže jako mám takový pocit, že je to tam taková jako nejediná naděje, ale tak co budem Když dělat, hík, tak no. budeme pít prostě, hmm. no takže je tam fakt hrozně moc alkoholiků a hrozně moc lidí jako skončí tím, což je taky jako hrozný. Když tam takhle pravidelně jezdíš za těmi a předpokládám, že to asi v létě, že jo? Ano, ano. Tak máš tam nějaký kámoše, který vědí o tom, co děláš tady? Jsi zpěvák, jsi hudebník? Zpěvá, uh, jako je tam, jako ví to, že hlavně rodinní příslušníci, příšlušní, protože jako jenom ty tam znám hlavně, a potom to ví jako někteří, ale stalo se mi teďka, jak jsem mluvil o tom, že tam jsou všichni rodina, že třeba fakt se to bere i přes to druhé koleno, když jsi hmm. bratranec druhého kolena, tak jsi jako bratranec. A že my jsme tam přišli s klukama jako z Čechama, jsem vzal kluky ode mě, jsem vzal do Moldavska, což byl taky zážitek a hráli jsme tam prostě basket došel prostě kluk a přinesl tam hrozně bandu dalších malých kluků a došel, že to je můj bratranec, já jsem, já jsem, si ho nepamatoval, On to je můj bratranec, to je můj bratranec, hej. A začali tam pouštět ty videa tak, a všichni se mnou chodili úplně jako, a jopr, ty krása, tak to už je, to už je něco, jako, to je super. Takže tohle. Takže no. už mezinárodní hezda. Dá se říct, úplně nevím, ale, ale v tomhle to bylo super, no. to mě úplně potěšilo. No a teď jsme tady O tom Moldavsku se nebavili tak úplně jako pěkně, že v nejchučší země Evropy, že jo? Strašne, strašně uh, velká emigrace. Nejméně turisticky navštěvovaná. Nejméně, nejméně turisticky navštěvovaná, jasně. Tak na co by si, no, mohl by si vůbec na něco nalákat, jako kdyby třeba český turisti chtěli do Moldavska, co tam je hezký, určitě příroda a co ještě dál. No ale třeba ten turismus jako, takhle já jsem vzal ty kamarády. Třeba fakt, jako to jsou městskí kluci. To byly z Brna. To byly z Brna kluci. To, to, jeden z nich, Vojtáš, Čafar, pozdravuju, tak to je nejvíc městský klub, který ho znám. V ten moment, co jsem ho tam dopravil, tak byl v šoku, protože prostě je to, tam, je to tam jako jiný, jsou tam rozbitý silnice, není to tak udržovaný, jak jsem o tom mluvil. Pořád se tam pilo, měl chudák z toho hrozný šok, fakt, jako by už trochu trpěl ke konci, ale když se ho teďka zeptáte, kde to měl nejradši, jako z míst kde tak řekne Moldavsko. <laughs> je, to je to, trošičku jako hardcore dovolená, ale jako je to věc, kterou si zapamatuješ. A věc, na kterou bych nalákal, tak je určitě jako víno. Tam je Kriková, což je největší, největší jako vinný sklep na světě. Takže co se týče vína, tak je jako Moldavsko podle mě jako ne nezapomenutelný. A co se týče ještě toho, že to je prostě, je to hrozně osobní, já nevím, jestli Teď jak je populární, že člověk nechodí na, na ty jako, turistické oblasti, no, teď momentálně už Jasně, jako vůbec, ale normálně. Vůbec ale spíš právě se snaží nějak adaptovat, adaptovat do, tý, do, do, toho státu nebo do té kultury, tak na to je tak, to, to Moldavsko úplně přímo dělaný, že jo? protože tam člověk se může jenom ubytovat u někoho, poznat jako tu místní kulturu a, a jako, právě jak je turisticky málo navštěvovaná, tak podle mě tam Člověk nemůže být turisticky izolovaný. Jako, není tam jako žádný centrum, kde by jako jenom turisty a tak. Hmm. Takže v tom asi no. No státy, ve kterých je chudoba, tak obecně jsou považovány za nebezpečný, nebo je tam jako nebezpečno. Můžeme považovat Moldavsko za bezpečný, nebo když tam pojede turista, má se něčeho bát, že ho tam někdo unese, bude, bude požadovat nějaký co jsem výkupný, tak slyšel, ne? tak teďka já se udělám reklamu a teď zase zhodíme. <laughs> co jsem slyšel, tak hodně horký téma tam bylo unášení na, unášení na krádež což byla jako hmm. velká věc, to, to si pamatuju dobu. Jako i turistů. To si nejsem jistý, nechci, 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 <laughs> nechci ale nechci jenom strašit. vím. Kohokoliv, kdo má zdravý orgány. Vím, vím, že to tam jako, jako byla věc, no, takže asi jako tohle, ale já, jsem, já s tím fakt nemám zkušenosti, já jsem tam vždycky v té dědině prostě, kde, hmm. kde jsou prarodiče, uměl jsem jazyk, někdo ani jako se nevšiml, že jsem turista, si myslím. Uh, já vím, že se říká, že třeba jako Albánie, že nebo takhle prostě všechny, všechny ty ty státy jako okolo, tak uh, je to tam prostě jako nebezpečný, že když tam pojede někdo, nějaký turista, ubytuje se tam v lese, někde ve stanu nebo takhle, tak se říká, že si máš dávat Bachano. Tak teď, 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 úplně nevím. Ne, ne, neměl jsem tam žádného kamaráda, který by se tam někdo ubytoval v lese nebo tak. Co se týče všech návštěvníků, tak my jsme ji vždycky brali hlavně jako k prarodičům a tak nějak jako jsme drželi jako u lidí, co známe, takže je to možný, ale s tím fakt nemám zkušenost vůbec. Ty kráde, že orgánů asi nebudou úplně, třeba já teda asi můj sníh nehrozej, že tam, tam se asi, <laughs> o ty asi moc zájem není. Když, když, přijde nějaký turista, tak možná by se mu o ně bát. Ale... No, ty, ty si nemám říkal, tolik že, informací. <laughs> ty jsi říkal, že to víno je vyhlášený, což já jsem slyšel taky, ale pre je nějak omezený export uh, ruskem. Slyšel jsi ně, něco o tom? Nebo tak, jaký vztah mají Moldavané k Rusku? Mm, tam je to, hodně Moldavonu je pro ruských, protože že Moldavsko byl sovětský svaz, což je a, další věc. Tam stále. já vím, že Moldavsko hodně závisí na Rusku, jako na energiích a tak. Ano, a, a hrozně, jako, je tam i hodně Rusů, každý jako Moldavec umí rusky, a třeba rozumím rusky. A že by, byla to jedna z těch jako, dcer sovětského svazu. Hmm. A hrozně moc těch lidí je tam pro ruských, protože potom, co jakoby, se rozpustil sovětský svaz, tak rusové s tím, jak odešli, tak vzali všechno sebou a tam to jde hrozně vidět, když se člověk dívá na nějaký videa, tak jde hrozně vidět, jak je tam hrozně moc nedodělaných věcí, jak je hrozně moc prostě rusové si všechno vzali zpátky. A ti staří teďka vlastně, kteří jako v té době jako měli nějakou práci, měli, jakoby, měli kam se vracet, měli nějaký barák a tak, tak pro ně je to teďka horší. Že tam se člověk fakt jako setkává s tím, jako že komunisti tam měli fakt hrozně, a hrozně vysoký, vysoký, počet jako hlasů. S tím, že třeba až teďka poprvé prezidentka, která jako je prodemokratická až teďka. Takže proto tam je hrozně moc lidí, co třeba i můj dědeček říkal, jako že za Rusů prostě bylo líp a tak. Jako, jako, tam je to ještě v extrémnější fázi. Vím, že se to děje i tady, a tam je to fakt ještě v extrému, protože teďka prostě s tím, jak to všechno odešlo, tak se všechno vzali. Takže je tam hodně pro Rusů, hodně Rusů, každý tam jako mluví rusky, takže v tomhle to tam je takový. No. A jak je to s jazykem tam? Protože já jsem čet, že moldavština oficiálně není, nebo není uznávaná. Je tam rumunština? Je to tak? Správně. To je, je, to rumunština. Je to jako moldavci tomu říkají moldavština. S tím, že se psala s azbukou, ale už se nepíše s azbukou. Doufám, nechci teď kecat, nějak tak to bylo. A jediný, co tak ta hovorová Není tak měkká, jak ta rumunština, ale jako oficiální jazyk je to rumunština, ale Molda si tomu říkají, že je to moldavština. Ale Proč je také braný, jako ta rumunština? Tam... Nemám tolik informací, to říká takhle, jak vám to říkám, tak mi to říkala přímo mamka. Takže, tak takže, to tam je. To mě vždycky zajímalo i, uh, protože my, Evropani, že ne, většinou, pokud se nikdo neučil rusky, tak neumíme azbuku. Tak jestli ty, co používají azbuku, umějí uh, klasickou jako naši, naší abecedu, teď nevím, jak to bylo. počkej, ještě no, ještě jednou, jak to myslíš? No tak jestli, jestli třeba ty říkáš, že se dřív používal azbuka, mm -hmm. A teď se používá teda normálně latinko. Jo, jo, jo. A, ale tak od té doby, co jsem tam měl, tak už se... Oni uměli i latinku, i azbuku. Tak právě si to i si jo, uměli, jako, je. I si uměli právě, právě obojí. se i jo. Azbukou, i latinkou. Hmm. To, o čem mluvím já, to podle mě bylo už fakt dávno, si myslím. Jo, jo, jo. Takže jako on, nevím o nikom, kdo by jako neuměl latinkou v mém okolí a hmm. vím, že třeba hmm. i sestření se bratrance a tak už ve škole jako psali jako starší, tak psali latinkou. A zbokovali mě jenom ruštinu. Myslím si, fakt nechce se teďka v tomhle, to mám takový jakoby... Ty jsi, ty jsi říkal, že umíš ta rusky a rumunsky? Uh, rumunsky jako umím, že se domluvím, d dá mě poz poznat, dá mě poznat, že jsem cizinec. A rusky, čím jsem starší, tím méně umím. Jako už tak rozumím, ale už taky se nechytám. Ale tím, že já jsem, to měl, já jsem tu ruštinu měl reálně jenom z televize, když se dítě mě to nikdy nikdo neučil, ale z toho, že jsem byl ve státě, kde se mluví rumunsky, ale máš okolo sebe ty aspekty jako ruský, jako televize, ruský mluvící a tak, tak takhle nějak jsem to pochytal. Takže jako rozumím, tak nějak se domluvím na základech, ale rumunsky jako lípno. Co třeba zpívat rumunsky? Nenapadlo tě to? Dát třeba no část do svý... no. jsem To mi říkali hodně, abych začal dělat, ale já se já si stydím za ten svůj dialekt. Jakoby já mám, já mám já mám je, e, přízvuk a stydím se za to tak mluvit, jsem takový jako nesebevědomý a dokážu si představit, hmm. že bych tam hodil nějakou písničku, kde bych měl jako ten silný přízvuk, no, ale furt jako přesvědčuju, abych něco udělal, že by to bylo jako hezký. Ale... Já si říkám, jestli by to pro ty lidi nebylo zajímavý. Často, já si myslím, že by to bylo Když no, zpívá česky nebo anglicky, tak, tak, to prostě zní jinak a proto je to i zajímavý. Jako já, já, si myslím, no, ale je to tam, já třeba tam neznám ani ten trh pořádně, já neznám ty lidi, neznám jako cílovku, neznám tam nikoho, takže ani nevím, jak na koho bych tím mířil, co bych jako udělal, jestli by to naopak nenaštul někoho, o čem bych psal, víš, jako, že fakt nemám, nemám, nic, čeho bych se tam mohl úplně chytnout. Že co se týče jako té popkultury a těchto věcí, tak, nebo celkově jako vůbec, tak tam jsem úplně o toho, to jsem jako, jako jenom českou. A nesleduješ vůbec tu jejich cenu, teda, že by si nějaký třeba modlovský interprety nebo takhle poslouchal? Právě, že jak, jak, jsme se bavili, že já tam neznám moc lidí a nemám moc Moc, já, oni hrozně poslouchaj, hodně poslouchají právě jako Rum, Rumuny a Rusy, Jakože co se týče ty domácí, tak to moc není. Mm -hmm. a, a, nemám kolem se moc sedí, co by jako mi mohli doporučit, že tady je lokální zvedlejší dědinek, který jako repuje. Takže... Bratranec. A můj bratranec. <laughs> můj bratranec. Určitě byl z rodiny, no, všichni, všichni bratranci tady jsou <laughs> pod, pod stage. Takhle jedna vlastně část by byla, že by si šel na další trh do Rumunska, a druhá, mm -hmm. že bys si to dal do těch českých písniček. No že jasný, bysly, no. třeba část dal rumunsky, to tě nenápadlo, že třeba to Češi jsem... by to tolik Ale nepoznali, já jsem, že máš já i ty Já jsem to písnič. udělal, já jsem to udělal, tohle nad tím já jsem přemýšlel, udělal jsem to šikovně tak jako, takovou obklikou vlastně znáte ozovny oba určitě, jo, jo. tak to jsou Moldavci. Já, víme. No, a právě jsem dal do jedné jako Alo, Salut, Santiou, Unchajduk. Jo, jo jako... takovou to, co všichni znají. Přesně, no. víš, a já jsem tak, že jsem jako naznačil něco, hmm. ale asi se fakt netroufnu, jako říkám, hmm. možná časem uvidíme. Jako člověk... Ta kombinace češtiny a angličtiny už je běžná. Jo? Tak... Mm, ale to je, právě, to, je právě třeba věc, která jako mně přijde taková, nenacházím v tom takový sympatie, když jako člověk kombinuje třeba angličtinu a češtinu, nebo jako ty dva jazyky. S tou češtinou mi to přijde také zvláštní, takže jakoby uvidíme, uvidíme. Tak třeba by to znělo jinak s rumunštinou. Čeština, rumunština, To jsou je tady kombinace. Tady. <laughs> a předpokládám teda, že ani si nikdy neměl možnost prostě tam třeba vystupovat tak česky nebo ne, Vůbec, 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 ne, ne, vůbec jsem to neřešil ještě. Ani se necítím, že by byl nějaká taková jako velká kapacita na to, abych tam došel zpátky a nějak si dobýval to své místo, mm. že hej, já jsem něco dokázal tady v Česku. <laughs> a tak se rádi by si třeba poslechli bratrance, že <laughs> jo? <laughs> to asi jo, no, ale říkám si třeba jednou. Třeba jednou to bude tak velký, že už to nepůjde ignorovat ani tam. Mm. Uvidíme, ale jako fakt ne, právě nechci být jako se nějak fakt sám sebe pasovat na to, že přijdu a poslouchejte mě, tohle poslouchej v Česku, poslouchejte to taky, To je pro vás. <laughs> to, je, to je ten západ <laughs> při Pochopíte za pár, pár let. Tak. <laughs> Takže to se nechci, chci, jako když už to fakt bude, jako všimnout, Jsme se, že to prosím to je, tak, tak, tak možná, Já nechám se vyprosit. <laughs> I když jsi takhle v České republice o čtyř let, uh, setkal jsi se v Česku s rasismem jo, jo, jo. Jo. Uh, To je. Uh, je to jakoby, ale teďka zpětně to jako nezazlívám, ale prostě děti, který vidí něco, co neznají, tak z toho mají strach automaticky, vždycky to tak je. A i když já třeba vizuálně nejsem jiný, a co se týkalo ani už ty češtiny, jsem nebyl jiný, protože fakt ten věk mezi jako třema, čtyřma lety do těch šesti, kdy jsem začal chodit, sedmi, když jsem začal chodit do školy, tak bylo dost na to, abych se naučil česky, ale furt to bylo jako narážky a věci a moc jako ti kluci měli nějakou svoji bandu a moc jako prostě čo, kluk, který se jmenuje Kellen, a nezapadal si do toho. Nezapadal z... jsem, no, musel, musel, jsem, musel jsem si to nějak jako vydobít do svého místo. A jako narážky, taky jako Moldáveček, Blbeček a taky věci prostě jako a, a fakt mi to jako teďka zpětně se říkám, že prostě to jsou děti a bohužel prostě ty děti nebo nevím, jestli nechci to jako. Dávat. Tak oni děti jsou zlí a jako neuvědomují si, že, že si to. No. I, to je jako i v rámci šikany, prostě na základce a možná pak i na střední, že jako je šikana. Ty lidi si to jako tolik neuvědomují, ty děti Právě si to myslím, tolik myslím Že, to no? že oni se jako neuvědomovali, že prostě to bylo něco jiného a prostě když jsi malý a je to něco jiného, tak ty děsky z toho mají strach. Takže, takže to bylo. To bylo z začátku horší, ale potom, jak bylo, potom jsem šel na Gimpel, už to bylo jako v klidu, jak jsem odešel z té školy vlastně. Takže takže v dnešní době už se s tím třeba nesetkáváš někde prostě byste, já nevím, v hospodě, jako v baru. Jako okrajově, Jako já ještě jenom tím, že prostě fakt nevypadám, takže hůř se, hůř se jakoby cílou ty první narážky, hmm. jako když to člověka poznáš. Třeba jo, jednou jsem šel s nějakými holkama a někdo na mě zařval, ať, ať nekradu v Česku holky nebo tak něco. A já se <laughs> těma, tak, jo. <laughs> a tak já tě nechám, nevím. <laughs> Ale... Třeba kamaráda, já mám kamaráda, který, který je jako mulac, právě jakoby z label, který je rapuje. A spíš jsem byl časou u toho, že na něj jako byly nějaké teroristické věci, než že by se jako děli na mě. Takže, takže jako nejvíc jsem se s tím setkal, když jsem byl na té základce. Jako nějaká 7, 8, 9. To bylo takhle. Ne? A je to pořád častý? Teda, že ty hmm. říkáš, že ty jo. tolik se s tím nesetkáváš, ale ten tvůj kolega, kamarád? Je to častější, než jsem si myslel, že to může být. Reálně jako by jsem si říkal, že už jako, že třeba, že jako mulatů nebo celkově jako lidí prostě s, s africkým původem nebo s tmavší pletí, že už je tady dost a už jsem si právě myslel, že už je to nějak vžitý, ale měl jsem nějakou tu so, svoji sociální bublinu až ten moment, co jsem nějak začal se víc kamarádit s tím Willem a byl jsem s ním, tak až pak jsem si uvědomil, že je to jako fakt jako docela častá věc a že je to jako v detailech, jako není to, není to věře, že za ním někdo dojde a chce mu prostě rozbít, rozbít prostě držku hmm. za to, že to, ale jsou to jako různý detaily, jako pohledy, narážky, chycení si prostě tašky, když jde a takovýhle věci, jako pohled, víš, jako když s ním to prostě je to tam, hmm. A takže to, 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 to moje se s ním vůbec dá srovnávat, co se týká toho, protože fakt jako ta vizuální stránka, tak to je, to je, jako to dělá hodně, to dělá jako hodně, hodně. No, no, jak říkáš, že už jich může být jako tady těch lidí dost, ale podle mě jako nikdy není dost. Když se podíváme na Spojené státy, že jo? tam by se mohli říct, že jich je jako dost a reálně ten rasismus tam pořád je a je je jako v tak. extrémní podobě. Byla to moje nějaká moje naivní jako představa, když jsem byl mladší, no, ale prostě tak bohužel, bohužel je to asi ještě dlouhý boj tady to jak to řešíš takový situace? Já jsem viděl jeden rozhovor s tebou a tam v komentáři někdo napsal, viděl jsem Kalina nebo takhle. Kalin se mě zastal někde, v nějakým klubu. Jo, jo. A Co se týče s Willem, tak už s Willem jsme si zažili svoje kdy, kdy jako se děli věci, kdy. Jdeš do té konfrontace, třeba <laughs> fyzický. Nejdu... <laughs> ne, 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 nejdu jako do fyzické konfrontace, ale byli jsme, třeba byli jsme v podniku, kde jako paní ho nechtěla obsloužit tak jsme hmm. dopili pivo a začali jsme tam být hlasití, že jo? a tak, protože nás to prostě naštvalo a celkově třeba jsme došli prostě… Tak, že ona ona mu odmítala přinést třeba pivo, ano. jenom kvůli jeho barvě platí. A my jsme to nechtěli takhle jako rychle usuzovat, hmm. ale jako než jsme tam sedli, byli jsme jako nějaký vtípečky, všechno v pohodě a on něco řekl a ona jako mu odsykla nějak jako fakt škaredě. A my v ten moment… Jsme jako zbystřili, jestli se nám to jako nezdálo, ale on byl jako hodný, on nic neřekl, on tam tak seděl a pak se stál nějak, nějaká další věc, kde jako reálně to šlo vidět, že že třeba mu, mu nepřinesla pití nebo mu nechtěla při, přinést pití a v ten moment prostě uh, jsme se prostě naštvali a šli jsme jako konfrontovat, a jako nekonfrontovat, jako fyzicky, ne, ale jako, se. že to má znamenat a šli jsme prostě pryč a řekli jsme, že už tam jako nikdy nepůjdem, že? Jako, mm. Nebylo to, že jsme tam jako seděli a... Ale jako nevíte, jestli to bylo jako rasistický, nebo ona prostě jí vadilo, že něco řekl. Nebo i řekla něco přímo. Ona i řekla něco přímo, já to tady asi nechci nějak rozebírat, ale ona ji jako přímo něco řekla. Jako, a, a, pak ještě někomu tam něco řekla. To, to je. Jasně. To je zas, bylo to, nebylo to. Každý hmm. řekne svoji verzi, když se jako vytáhne světlo, tak ten člověk řekne, že tak nemyslel prostě, ale ten kontext jako tom, tomu dodá nejvíc, když tam ten člověk je. Takže. A, a co se týče toho konfrontování, jako já nejsem, nejsem, že bych nějak že bych vyhledával konflikty nebo tak. Ale prostě, když, když je, když, je nějaký tak, když je nějaká taková věc, o který jako jsem a je to někdo z mých jako blízkých, tak, tak, tak se rád postavím za to prostě. Já jsem četl nebo slyšel v nějakém rozhovoru, že si říkal, že i z začátku, že si myslíš, že jsi měl nějaký takový ty jako tu východní um, maníry nebo něco že jsi říkal, že prostě parta drží při sobě a že se kolikrát někoho zastal nebo jsi šel nějaký rvačky a pak si zjistil, že ty ostatní kluci jenom koukají a ty si dostal přes zubu. Tak to tě asi už přišlo, ne? To mě přišlo, no. To mě přišlo. <laughs> to bylo, říkáš to přesně, úplně uh, bylo to nějaký, bylo to nějaký období, kdy jsem si právě myslel, že a no, se to i spojilo s tím, jak mi začala vycházet hudba a lidi se mě začalo, začali zajímat. A tak se to spojilo do nějaké kombinace, že jsem si myslel takový naivništěně, že když mě někdo pohladí, tak já k němu budu trát. A pak jsem na to párkrát doplatil a pak, teď už se na to dávám pozor. Prostě a, a... dokud vím, že by to pro mě člověk neudělal taky a dokud vím, že to prostě není člověk, který jakoby je mi blízký a kterýmu bych mohl zavolat o půlnoci s tím, že mám problém, tak už jsem takový už obezřetnější. Jakoby. Když jsme takhle u těch konfliktů a ještě jsme do toho úplně jako teda ne, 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 ne se nevrhnuli po hlavě do té hudby, ale můžeme ji tak jako ze, ze, ze strany trochu líznout, tak co říkáš na takhle na agresivní rap, respektive takový ty jako války gangů, hrvačky, hejty, já nevím, co všechno, týká se to i české scény, nebo to vidíme jenom v amerických filmech, amerických zprávách? právě to, co říkáš, je věc, která je teďka ještě hodně populární, jako gangster rap celkově, který je jakoby fakt má obří popularitu, jako fakt ten tvrdý o tom, jako... Jako na celém světě, nebo... nebo ono právě, že já začnu to Amerikou, tam to hmm. prostě chápu, že tam... Tam, tam tím ti lidi jako žijou, tam je ta situace prostě taková a tam ten člověk se do toho hrozně vže a, a že je třeba takový život, takže jako to chápu. Ale začíná to být populární tady v Česku, což jako na jednu stranu vím, že tady taky odvětví a vím, že tady je hrozně moc lidí, kteří jako tady taky život že, ale mám pocit, že o tom začíná jako repovat i lidi, kteří, kteří to nemají zapotřebí, což mi přijde jakoby, což mi přijde trošku drápný. Uh, jak jsme k tomu najížděli? No, já vlastně nevím, na ne, co odpovídám, no, <laughs> já jsem se no, do toho zavotel. <laughs> Jaký jak je, to na to tvůj názor? Jestli, třeba jestli si myslíš, já to nějak jako trochu uh, z jestli si myslíš, že opravdu takovýhle lidi jsou, jakože že gangstři, anebo to může být někdy jako póza? Protože prostě chtějí být důležitý a já teď, teď prostě repu, protože udělám dis na tohle, protože prostě vím, že mě to já nevím, přinese nějakou slávu. to je prostě jenom v tom textu té písničky, hmm. ale neodpovědá. to tak ten člověk nemyslí. v tomhle jakoby, vím, že jsou tady i takový lidi a vím, že právě jsou, jsou tady taky lidi, co to prožívají a to jako, kterým to, věřím a vím, že jsou tady taky lidi, kteří se o tom jako rádi přibarvují, protože je to právě fakt věc, která jako je populární, člověk dostává uznání, je to věc, která jako funguje. Takže v ten moment, ale zase těžko, těžko zase usoudíš, kdo o tom může repovat a kdo o tom nemůže repovat. Takže jako v ten moment, co mě asi ten člověk přesvědčí, že to zažil, jako všechny ostatní, tak asi řeknu, OK, ale myslím si, že tady to není tak častá věc, jak, jak prostě v té Americe, že je to potřeba, jako... Ale zase ty lidi to baví prostě, člověk si rád poslechne. A uznáváš to tak jako gangstrap takový... nebo... Jo, určitě, jo. já si myslím, že je to super, <laughs> jako... <laughs> oh. Je to, je to jak... Je to prostě jak jak film, jako by se žil do nějaký cizí roli. Hmm. Jako, podle mě to ty lidi poslouchají, to poslouchají tady strandovní, že to poslouchají ty lidi ze středních jako rodin, kteří mají úplně super, jdou si do školy, jdou si pak na kroužek a pak poslouchají o tom, jak já nevím, člověk. podle mě je to jako takhle z úsměvu do té doby, než se to tě začne týkat. Jo. Představ si, že prostě jako na to nechci přivolávat, jo, ale prostě, že by někoho z tvých prostě pak někdo třeba postřelil nebo něco takového tak to si pak říkám, že v tu chvíli už to přestane být legrace a člověk si vlastně říkat, je to leto správně nebo what the fuck? Jako co se týče toho repu, to, že jako ten gangster rap existuje, tak ten gangster rap je prostě následek toho, že se to děje. Mm. Nemyslím si, že ten gangster rap jako je nějaká příčina toho, že to někdo začne dělat. Nebo jo. nemyslím si, že by to tak právě mělo být. Já se v ten moment, kdy jako někdo začne dělat zločin a začne prodávat drogy kvůli tomu, aby o tom mohl repovat, tak to mi přijde, že ten člověk je jako. Mm dement a snaží se jako zalíbit někomu, komu se jako zalíbit nemá. A většinou to právě bývá toho, že ty repy jsou z toho, co se jako těm lidem děje. A ze to beru prostě, je to jak, je to jak, je to jak, je to jak televize. Jako ten rep, ta hudba tě nemá vychovávat, ta hudba nemá vychovávat dítě. A ty, si můžeš vybrat, jestli se ti líbí jako dobrá postava nebo špatná postava, a jestli budeš sledovat záporáka nebo Klaďáka prostě ve filmu, tak, tak to máš stejně. A nemyslím si, že rap gangster by byla fakt nějakou příčinou toho, že by se někde začali střílet lidi. Myslím si, že právě až to je spíš ten následek toho, že se to děje. A komu z českých interpretů ty to věříš a komu naopak ne, tyhle ty gangsta <laughs> Tak texty. třeba... Bacha na to, jo, jo. Co, co řekneš, že by pak nikdo tady nepřiběh. Takhle, když, když, když jakoby ty, rapy, ty rapy souhlasí s tím, co ten člověk prožívá a jde to vidět, tak jako jdeme tomu, když dejme milion plus. Oni nedělají, nebo gangsta rap, oni jako repou tvrdě, ale třeba Logic i o sobě netvrdí, že jako zabíjí lidi, ne, ne, netvrdí, že tě okrade o drogy, protože to nedělá. On si najde nějakou tu, ten svůj způsob a je to tvrdý, předvede, jako předvede sebe, ty mu to jako žereš, je lojální, podá že je lojální, ale nemusí si vymýšlet o tom, že, že ukradl 20 kg drog a tak, že prostě. Takže třeba v tomhle jako on, a co se týče, hodně to třeba věřím rekovi z mladých, nevím, jestli znáte vůbec hmm. Shadow Reko. A co se týče lidí, kteří, kterým to nevěřím, tak to asi ani, to asi nechci takhle vytahovat úplně. To, to asi, <laughs> tak v nějakým tracku, ne, ne. <laughs> do, do bonusu potom. To, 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 to jako ne, myslím, že není potřeba takhle vytahovat. A tak měl jsi nějaký hate takhle jako v tracku na někoho? Jako, že jsem narážel přímo na někoho? Hmm. Ne, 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 ne. Já jsem takovej, já jsem tak, že si myslím, že se mě to netýká. Když to ten člověk chce dělat a nedotýká se mě to, tak já, já mu do toho jak mluvit nebudu. Už je to na lidech, jestli se to jako sortujou, že to chcou poslouchat nebo nechcou. A asi ty ten kladěs v těch textech, protože my jsme tady měli třeba Jirku Buriana a ten hodně narážel na to, že se mu spousta těch textů, co jsou v českém repu, nelíbí, že jsou příliš agresivní, jsou sexistický, narážejí tam prostě na ženský a třeba tebe zmiňoval, že tvoje texty se mu líbí, že tam tohle nevidí. Tak je, je to pravda? Já nevím co, co budeš jako kládě, co budeš. No takhle, uh, uh, přemýšlíme, jak to jako specifikovat. Jakože tam prostě řekneš, já nevím, nevím, děvko prostě naskoč na mě a… Což taky tam takový věci Jakože to nedáváš tak se sežírat, yeah. že, že vlastně bys tu holku měl jen jako na tohle nebo… To, to, to taky nevím, <laughs> jestli to je pravda, nevím, to se, jas, to se nedá jako odpovědět na tohle úplně, mám texty kde nad těma věcmi přemýšlím důkladně a mám potom taky texty, které jako ty texty nemusí být vždycky mm. úplně jako je to taká stupidní doba a člověk si občas chce poslechnout nějakou fakt absurditu a stupiditu a něco na čím nemusí přemýšlet a to jako, jako děvkou dělají dřeb prostě tak je to občas člověk si to prostě pustí jako já si to pustím, ale nemyslím si, že zrovna takovýhle texty jako dělají kladěl se a záporáky, mm. a že, že, pokud mám taký texty, tak nějak dělat jako Nevím, nevím Ale, jak to povědět. Tak čím? ten gangsta rap to úplně nejdeš asi. To není, jako gangsta rap. Takhle, asi, asi nebudu, nebudu asi repovat o tom, kolik jsem prodal drog a kolik jsem zmátil lidí a co jsem musel udělat, abych si mě lidi respektovali a vážili a že mám kredit jako na ulici. Když to jako, to o tom asi nebudu repovat. Hmm. A já jsem tě vlastně nepředstavil ani jako repera, jako představil jsem tě jako zpěváka a hudebníka, mně přijde, že ty tolik ani nerepuješ, hmm. že spíš zpíváš. Je to tak? Ano, už ta hranice, jakoby, nevím, kde je stanovená, protože reper zpívá, zpívá, repuje, to hmm. už je. A někom říct, že jako reper zpívá, zpívá, reper, to už Už se to spojuje, ty hranice. Je to tak. No, taky bylo zajímavé, ty jsi teďka v aktuálním headlineru na titulce. Ano. A ten začátek je: uh, rádia ho nehrají, ve velké televizi byl jednou. Tak proč tě rádia nehrají, když všude jinde, na Spotify, na YouTube, máš miliony přehrání? To jsme řešili, no. Řešili jsme to, že uh, tady hrozně zaspávali média a celkově pop na to, co se tady jako dělo, že tady rostl tady rostla nějaká hybopová scéna, která si poradila sama, že třeba major labely si toho nevšímali. Takže ty labely se začaly radit sami, ty malý repoví, a začalo to hrozně přerůstat a začalo to mít hrozný dosahy. A já přímo v tom rozhovoru mluvím o tom, že stejně přesto, že jakoby ty, ty repový tracky nebo jako ty tracky té ulice, které jako rostly, tak měli milionový přehrátí, ale nebyli prostě někde v rádiu, nebyly prostě někde v televizi, fakt to bylo tak jako utlumený. A mluvil jsem o tom, že my jsme právě dělali už popovější tracky, co by si člověk právě řekl, že už jako ty ráda to zahrajou, právě jsem tam mluvil přímo jako o růži, která je podle mě je úplně čistý pop, ale stejně se to jako nedostalo do té fáze, kdyby to pouštěli na Evropě dvě, nebo kdyby nás jako celebrity třeba zvali jako nejsme braní jako televizní celebrity a tak. Mm. Což, což uh, bylo zvláštní pro nás, protože my, když jsme začínali, tak jsme říkali, kde se to zlomí a furt to tak jako nějak se nedělo. Ale teď už je to jiný, teď už jako i ty major se nás všímají. Celkově už třeba je nějaký, nevím, se si všem, třeba hybopová hodinka na Evropě 2, kde mm. celkově tam jako, nebo dejme si hodinka, a už se to jako začíná lámat, ale, ale v té době to bylo taky mm. zvláštní, že jsme měli track, který už má 10 milionů zhlednutí, jako. Ale stejně jako to nikdo v médiích nebyl. Hmm. Jediná výjimka byly ty Anděle, že jo? Když... Jo, a to je přesně to, kde jsme jako vystoupili v televizi. A ještě jako první, kdo se nás začal všímat celkově, tak bylo ještě OČKO, což jako shoutout OČKO, to je jedna z těch televizí, která mám pocit, že se nebáli začít pouštět jako ty mladý umělce. Hmm. Takže jako to... to. To jsme koukali na ten rozhovor, tam byla jedna čipná situace. <laughs> jo, jo, to jsem to se jsem dneska řešil s Martěm. Um... Tam se tě uh, Niko ptá, jestli by si udělal nějaký feed s někým, prostě ty tam říká nějaký jméno a ty si říká, jo, jo a pak se ti ptá, jestli by si udělal nějaký feed s Milanem Peroutkou. A ty si říkal, no, tak když se někdy uvidíme, a teď on se dělal proti tobě, a já jsem nevěděl, jestli víš, že on to byl nebo ne. Ne, ne, ne. Ty jsi to ne, nevěděl, že to nevěděl, Kde Milan Právě, <laughs> tak já jsem říkal, ty víš, on vůbec, že sedí jako na protože ty si říkal, tak jako, jo, tak Milan Perutka, tak když se, když se, někdy, když se uvidíme. Když ho někdy, potkám, tak... Já se z toho úplně umírá, říká, tvé, asi nevěděl ani, že prostě sedí ve němu. A oni se tam tak tomu tak jako smáli a, a, a ty jsi tam jako seděl tak jako třeba někdy. A tak to je všechno docela štipný, Ještě horší by bylo, a... kdyby se ho začal kritizovat nějak. to... Jako, a teď jo, já to nesnáším jeho hudbu. <laughs> já jsem vůbec nevěděl, já jsem neznal, já jsem, já jsem byl tak nervózní, hmm, věř tak, věř že no. já jsem na všechno odpověděl nějak, aby to jako, jo, ne, nech, nech mě <laughs> No ale když jsme se bavili o tom hudebním stylu, tak ty si často se prezentuješ jako, nebo ten tvůj styl prezentuješ jako alternativní R&B. Může být asi taky to, že když už je tam to slovo alternativní, že to je možná důvod, proč to jako nehrajou ty, ty, ty mainstreamové média. A, ale co spíš se chci zeptat, tak kolik dalších umělců se dá řadit v Česku na alternativní R&B? Já, já bych, bych popravdě jako už, už ani teďka tu svoji tvorbu tolik jako ani neřadil ani do toho hmm. alternativního R&B ale v začátku tak bylo no a to jsem to jsem byl jako já, myslím si, že Vasa Vrouček, nevím, jestli mám něco jméno, jméno říká a celkově ale jako nikoho dalšího jsem neznal, kdo by jako zpíval a snažil se zpívat do nějakých repových beatů a tak. A teďka, když už je tady jako víc zpěváků, kteří se jako snaží to dělat, tak už bych se řekl, že to alternativní R&B už tak jako, ano to tady ani nikde nemělo místo, takže se to ani nikde jako nesnaží. A možná bych tak řekl, třeba saul, jako ze Slovenska, jako velká, velký hlas, ale asi jiného bych tam neřadil a jako ani sebe už bych tam neřadil to alternativního hmm. RB, protože už se to taky nějak mění, celkově ten můj styl a už ani jako nepřemýšlím, jak to chci dělat nějak tak dělám. Jak Takže to tán, nějak panu, ani nepojmenováváš prostě nebo prostě už, už to podle mě nejde. Prostě je to tvorba nějaká. Je to prostě tvorba, no, což to stejný. Mám pocit, že už v REPu ani se nedá pojmenovat, co děláš jako, že za styl, protože rap má ještě víc postil, že může to být trap, může to být prostě drill. A mám pocit, že ty lidi už jako dělají všechno, každý dělá všechno, každý si tam dá sem tam prostě nějaký uh, tanečnější beat, tvrdší, prostě už prostě to tak míchá, že jako mám pocit, že, že, pojmenovat se jako co děláš za žánr, nebo já teda aspoň, tak, tak to asi nezvládnu. No. Uh, jaký bylo natáčení na těch andělech, na tom prázdném stadionu? To bylo v Liberci, pokud mm -hmm. se nepletu. Ano, ano. A celkově ten přenos mi přišel dobře udělaný, že všechny ty písně, které tam vybrali, jak to bylo natočený, tak jako jeden z mála v této době, kdy, kdy nejdou klasický přenosy, jak mi přišel, že to bylo dobře udělané. Byl, bylo, byla to zkušenost, protože poprvé jsme měli takovou zkušenost jako s takovou produkcí, která jako dělá takové věci, takže poprvé tam na nás někdo křičel, že Zlatíčko, výborný, ty to udělej tak a tak a usměj se a to a, a různý drony, prostě hrozně moc lidí a tak, takže pro nás to bylo... Kolikrát jste to jeli? Uh, hodněkrát, hodněkrát, což jsme taky neviděli. Hmm. Takže my na začátku úplně nervózní a dobré, že člověka to spadne, když to dělá prostě 40krát, jo. A že jako tam byly i živý ty nástroje, živá tak, měli jsme nějakou choreografii, co jsme měli dělat. A teď tam byla Leny prostě a ty jsi měl zpívat najednou, že se hudba a ty jsi měl zpívat prostě před Leny, která je prostě zpěvačka úplně totálně a ty si tam měl jako tu svoji písničku. Takže jako byla to hrozná nervozita a zodpovědnost, ale, ale pak nakonec prostě se vidíš ty jo, na těch andělech, jak, tam je, jak je tam mají Krištof, jak je tam prostě aj, jak jsou tam všichni a teď najednou prostě ty, což tam se svým kámošem, byla mámně, mámě, tak to bylo jako a je, jak jsi jak se tam takhle dostal? Jak tě oslovil, jak tě... Mašli? To bylo právě tou růží. To je právě jak říkám, že už mi začal přicházet, že, že nějaký ten zlom tam je, co se týče těch médií. Tak to bylo tohle, protože růže byla jako jedna z nejpřehrávanějších písniček za ten rok. Takže oni nám, se nám ozvali, že mm -hmm. pojďte to dát prostě. Živě na andělu, což... A je to ten styl třeba, jakým se chceš pak vydat? Že budou třeba, nechci říkat víc popovější, ale víc nevím, do toho mainstreamu nevíš. Nevím, fakt nevím, jo. Říká, já jsem v, v tomhle hrozně impulzivní fakt, já jsem takový, že chytne mě něco, uh, začne se mi to dařit, tak se chytám toho, chytne mě něco jiného. Jsem takový, že dokud mě to baví, tak mi to jedno, jako nemám možná asi něco popovějšího teď, to je jediný co, že bych chtěl jako asi si víc zaspívat v těch dalších věcech, než jako aby to bylo tak temný. Ale jako není to, že, že Růže měla úspěch, tak teď bude všechno kytarový refy hmm. a tyš, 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 balady, tak to tak úplně jako nepřemýšlím. Je pro tebe také důležitý, s kým se případně spojíš, s jakým umělcem, tady vás spojili teda z Leny, mm -hmm. ale nevím, příklad nic proti Adamovi Myšíkovi a mě teďka napadlo, kdyby mm -hmm. řekl, že rád s Adamem Mišíkem, je to pro tebe něco, co by si ty třeba řekl, ne, do toho Ano, vlastně měli jsme hrát s jiným umělcem a nakonec jsme jako to, to vyměnili, no že jako je, to, je, to, jako asi důležitý, jako nechceš tam podle mě být s někým, koho neuznáváš jako a mít jednu lifeku celou, prostě, když tě nebaví tvorba toho člověka. Takže... A kdo to byl? Nechci si říkat. To? <laughs> to řekni. <laughs> ne, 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 to to nějak neudezíš, tak prostě ho neposloucháš. Ne? <laughs> tak předpokládám, že ten člověk tam pak byl, ale s někým jiným. Nebylo no, ono jiné, to hlavně nebylo, ono to, ono to ani nebylo tolik z mý hlavy a nechci, abys ten člověk jako nějak myslel, že Yes, yeah. Nás je tam víc mm -hmm. a nebylo to z mý hlavy, že s ním nechci a nechce, aby se ten člověk jako myslel. Jasně. Ale předpokládám, že stejně na těch Andělech byl, akorát ne s váma nějak. Ano. <laughs> <laughs> tak se na to všichni podíváme a budeme, budeme typovat v komentáři třeba. A ty pak můžeš palcovat jenom, jestli to uhádli nebo <laughs> ne. Já budu dělat mrtvý houš. <laughs> Kde je tvůj hudební vzor? Weekend. Asi pořád. Pořád Portě? ještě? Hmm, teď jsem ho viděl um... Teďka měl že NFL hmm. Live-Time show a v ten moment jako furt no prostě je to, Jsi tak... to potvrdil, jako, že je to já, já, ale to bylo ještě on tam já jsem ho sledoval od roku 2013, což bylo chvilku potom, co jako o něm začal nějak slíchat lidi, už dal druhý album a tam to bylo ještě fakt, že nevěděl pořádně, jak vypadá 2012 a tak, hmm. že to bylo a teď sledoval ten jeho progres až v podstatě právě jsem to viděl on tam ještě zaspíval jednu písničku z toho prvního EPčka a v tom moment říkám, ty vole, prostě on to dokázal, ty vole, on to fakt jako zvládl. Takže v tom jsem se jako jenom utvrdil, že jako jsem jeho velký fanoušek pořád. A on začínal taky na YouTube, ne? nebo někde na nějaký sociální síti, jako jen tak jako nějaký úplně no, nezávislý tvůrce a pak se ho někdo všimlul? Ano, on začínal, on prostě vydal, on vydal jako tři tapy a on byl jako bezdomovec a vydal to a hodil to právě jako na YouTube. Kdy, fakt? Kdy to jako začal... bezdomovec? Jo, jo, že že on nějak nedal školu, tak utekl prostě od rodičů. Jsou prostě různý videa, jak, jak tam půjde po, Toron, po torontu a tak. A vydal ty tři typy, které měly prostě úplně neskutečné jako, jako že to v underground vzal úplně takhle, kde jako, to je úplně jiný víkend než teď, že jo, teď to je už fakt jako věc, hmm. ale v té době to bylo o prostitutkách a o drogách a hodně toho míchání a věci takových, že člověk to jako, hlavně on zní trochu jako Michael Jackson, že hmm. ano, no, jo. A člověk si poslechl prostě hlas Michael Jacksona, který prostě spíhal o tom. Mně přijde, jak... že teďka se trošku i do něj stylizuje v nějakých těch klipech, nepřijde ti No, to... jako, on, nevím, jestli úplně přímo do něj, ale do takých těch osmdesátek. No? Ten, ten, ten styl je hudby toho... je takový, hmm. jako, Lights, ano, ano, je takový... Jako, to, je to taky, že se to, to, vrací zpátky v době, ale nevím, jestli úplně do toho Jacksona, hmm. ale vím, jako, že se to vrací zpátky. No a třeba, tak on ji třeba naspíval Dirty Dianu no, prostě na jednom albu a to je prostě jako, a teď právě slyšíš ten jeho hlas a slyšíš jako, jak ten sametový hlas, hlasek zpíval o tom, no takých škaredých věcech prostě, takže moje jako 15-16 let, a já a úplně, že... Jeden hm. hm. čas mi přišlo, že Bruno Mars byl takový, jako že se stylizoval do Michaela, mi přišlo hm. a teď, teď vlastně jsem si to říkal u toho víkenda, ale uh, teď vlastně co jeho vycházejí ty klipy nový k tomu albu After Hours, že to moje tak on tam má tu sérii toho, já myslím, že to zaznamenal ten poslední klip Save Your Tears, tak to má jako ten přeplastikovaný obličej. A vlastně pak teprve člověk si uvědomí, co to všechno v těch klipech bylo, že začátku on měl jako rozbité, pak měl zafačovaný, on takhle někdy i vystupoval že, s tím zafačovaným obličejem a teď má jako úplně najednou tu plastiku a má to být jako že, narážka na to, jak si jako v Hollywoodu lidi že ho dělají ty obličeje a něco všechno dělá. Tak... Právě to, to on, dělal, on dělal vždycky taky, že on měl nějakou myšlenku právě těch projektů, proto to bylo pro mě hmm. úplně, že i ty první věci až vždycky došel s nějakou jako vizáží s nějakým balíčkem, který je hrozně propojený a právě o nich jsem poprvé viděl jako promýšlení těch věcí, promýšlení textů, propojení těch klipů a tak, takže vlastně to, co se dělá, vždycky přijde prostě s nějakou novou personou, kterou prostě zase nějak bohatí a teď přišel prostě s tím dva a člověk si říká, s čím přijde prostě příště, je to fakt jako pan umělec. Ve světě jsou známí ty příběhy umělců, který vydali nějaký covery na YouTube, pak prorazili nejznámější asi Justin Bieber. Ty máš na YouTube taky cover, už starý na Eda Sheerana. Všimnul si toho někdo nebo napsal ti potom, hele, máš dobrý hlas, pojďme, pojďme něco nahrát, nebo takhle, nebo úplně až teďka, když jsi se stal známějším, tak lidi se k tomu možná vracejí. Mm, když jsem to poslal Benovi, když jsem se s ním bavil, tak Ben říkal, že je to super, že by se s tím dalo něco dělat, ale pak, to, pak se to přetrhlo, ale jako nebylo to, takhle jako nenarazil na mě člověk díky těm kavrům, až potom prostě, když jsem začal dělat trochu do toho stylu, že už to mělo nějaký beat a nějaký jako nás na klipu, tak až v ten moment, ale že by někdo viděl ten cover a řekl, ty z bude hvězda, pojď, pojď to podepsat. Sem. A to bylo s Benem, když už jste měli spolu tu písničku, nebo když ti tenkrát předával PlayStation nebo Xbox? Když ti bylo... tenkrát předával Xbox. Jo. Takže to, že... to už jsem měl venku ten cover. Jsem měl venku ten cover Já, a to jsem mu to ukázal. Jo. A pak jako jsem mu to ukázal, že bomba, bomba, pojďme něco udělat. Trvalo to přesně 6 let, 5. <laughs> splnil to. No splnil to nakonec, tak Takže. Hmm. Ale, ale jako z, toho, z těch kavrů nepřišla jako nějaká zajímavá nabídka. Hmm. Proč si myslíš, že v České republice je takový fenomén izomandias? Protože je to dříč. On je to jako, on si to, ten svůj styl, to, co dělá, tak naučil lidi poslouchat. Vlastně on jim to prostě obyl hlavu. A tím, že on je fakt dříč, a ještě si ho pamatuju, prostě kdysi dávno se mu lidi smáli hrozně. Jakože o, hodně reperů hodisovalo. A hodně jako ho nebral vážně, ještě měl, že měl pár, pár kilometrů navíc a on tím prostě, že konstantně dělal a dělal a dělal a dělal vlastně nějaký cíle, který se jako držel a furt dělá a dělá a dělá, nezastaví se, tak prostě to těm lidem tak jako omátil o hlavu, že prostě furt se posouval dopředu, že jo, tím, jak se posouval dopředu, tak se zlepšoval vizáž, kvalitu, techniku a furt prostě dělal a dělal a dělal a nezastavil se, což ani teď se nezastavuje. Takže tím tempem prostě to tady jako dotáhláš tam. Ty jsi zmínil tu vizáž. Co ty? Neláká tě třeba nějaký tetování no, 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 i přímo na obličej? Ne, no, ne, no, no, no. asi, asi ne momentálně. Asi možná, zase nechci říkat něco, co do mm. se změním. Ale, ale mě asi tolik jako na tu vizáž nezáleží. Nebo jako nechci se nějak výjímat jako nějakou extravagantností, že by mě lidi znali něčím takovým. Takže na tím nepřemýšlím teď. Ty jsi říkal, že on si zasloužil ten respekt těch ostatních třeba tou pracovitostí, tou úrputností A jak jsi si ho zasloužil ty, že tě pak začali brát Ego, Rytmus, Izomandias a tak dále. Já si jako reálně myslím, že já jsem si ten respekt u těch lidí z té scény asi vybudoval těma číslama. Že ty lidi jako, protože ono, jako ty moje písničky začaly růst a člověk ani nevěděl jak. A nedělalo moc lidí podobný styl jako já, že to byly jako popové věci, ale přitom jako kluk, který byl tak jako z ulice, dá se říct, nechci to říct tak úplně. Že jsem třeba neles tolik jako dozlý, že to nebylo stejný to, co dělali no, oni? No, ne, jako to ne, ale že prostě ty lidi by to podle mě ignorovali, i kdyby to bylo kvalitní, protože je to něco jako čím, čím na co oni by se nesoustředili, hmm. ale tím, že to mělo hrozný views, tak si se jako řekli, že ty vole, asi na něco kápo. Asi. Hmm. Ale zase nechci nikomu Nechci někomu teď jako říct, usuzovat, že Jasně. se mě váží k něčemu jinému, než se mě váží. Máš třeba pocit uh, z Rytmuse, že je takový otevřený těm tém novým jiným věcem, protože my jsme tak měli třeba Charlotu, a ona mm -hmm. říká, když začíná, přesně nikdo ji nerespektoval, nikdo ji nebral, tak jednou se potká s Rytmusem a on za, za ní sám přišel a říká, hele, když se toho prostě děláš to dobře, nenech si nic jako vymluvit, jeď si tou svojí cestou. A asi ve chvíli, kdy ještě nikdo moc nerespektoval, tak tak on za ní tak a přišel. Co se týče rytmuse? Tak si nejsem úplně jistý, protože my dva jsme jako se nedostali do interakce způsobem, že on by si mě jako všimnul a všiml to byli si v tom mě... repovém pořadu ano, klobou, ano. Že? A, ano, ale to, jo, jo, a my jsme spolu máme hlavně track na jejich albu. Mm -hmm. Takže jako, ale to spíš bylo přes ega reálně, jako, že si nás ego všiml. Ale já jsem se nikdy nedosel do takové interakce s rytmusem, bych mohl usoudit, že jo, rytmus je takový a takový. My jsme se jako viděli, ale takže to nemůžu říct, nemám s ním takové zkušenosti a a my jsme se tak, jako když jsme se bavili, tak jsme se bavili o boxu a tak, jakože. Takže, takže ne, nemůžu říct úplně o rytmusově, ale třeba i ten, i ten Izo teďka se hrozně všímá těch jako mladých interpretů a lidí a třeba ten je určitě jako takových věce, věcem, co si všímám. A dál nevím, koho bych teď řekl. Když jsme ještě u toho Iza, tak myslíš si, že může mít vliv ta vizáž, to te, třeba to tetování, konkrétně, ať už třeba u něj nebo u Postmalouna, na to, jak je oblíbený, že pásmo, kdyby neměl žádný tetování Postmalouna nebo Izemandias, že nebudou tak oblíbený, nebudou tak, tak dobrý? Tak zajímavý. To. Myslím si ta zajímavost, přesně jak říkáš, hmm. jako je, to, je, to, je, to, zapamatovatelná věc. Hmm. Ty když prostě jdeme tomu, bys viděl tu televizi a byl by tam člověk bez kerek na obličeji a člověk s kerkama na obličeji, tak si všimneš to, co má ty kerky, si řekneš jako a už ho máš jako v hlavě. Hmm. Je to prostě nějaká jedinečnost. Myslím si, že potom už je na tom další věc, ale ta hudba, že potom je to na tom člověkovi, jako když máš dobrou vizáž, jako můžeš klidně i nakonec jako přesvědčit ty lidi, že ta hudba je dobrá, ale většinou jako ta hudba musí jít ruku s tím, jak vypadáš, že jako když to stejně prostě napr jako, není to k ničemu, ta hudba nějak vypadáš, tak se stejně těžko jako pracuje, se myslím. Hmm. Takže to může být ten počáteční jako Myslím může si, že to za, takový, takový, takový za, za jako, na jednu stranu ti to může získat hodně lidí, kteří si tě všimnou, ale zas jak jsme se bavili o tom, lidi mají strach, z to, jako co neznají. Takže pro někoho to, že má kérku na obličeji, tak je jako tak třeba moje máma, moje máma. Zdravím mámu. Takže si i za nemůže jít domů. Moje maminka z toho byla v šoku. Moje maminka je konzervativní prostě a viděla, že má i na Blče a byla z toho těžko to rozdechávala. Říkám, že to už prostě také, je, to, to, už musíš vzít nějak. A hned to bylo, ne, že to někdy budeš dělat. Ty. Ano. <laughs> ty neboj, mami, neboj. Přesně tak. Přesně to následovalo. Necítíš takhle potřebu se přestěhovat do Prahy? že někdy máš pocit, že se všechno odehrává tady a abys byl blíž těm akcím, těm lidem, tak by to bylo lepší? Ze začátku jsem to měl, protože jsem, tady se právě děje všechno, že tady jako, jsou veškerá ta smetánka, veškerý to dění, ale čím jsem byl starší a nějak jsem tu věc začal dělat, tak jsem si uvědomil, že to asi ani není dobře, jako co se týče příležitostí, jako seznamování s lidmi, tak je to super, ale podle mě, co se týče toho, aby se člověk soustředil na to svoji věc, kterou potřebuje dělat, jako, což je hudba v mém případě, co se týká jako hudba, produkce, věci okolo, tak stačí ty lidi, kteří to jako dělají. A v tom je to právě super, že jsme v tom Brně, protože tam se sice nic neděje, ale jako je to super, že se nic neděje. Že? <laughs> Žádná distrakce. <jo? laughs> takže jako člověk tam reálně má jenom to svoje studio, máme tam všechno, co potřebujeme spolu, takže když člověk chce udělat nějaký ten produkt, tak prostě tam dělá což tady, já jsem si jistý, že kdybych byl tady, tak člověk už jenom to, že tady potkává ty lidi, tak to je prostě distrakce jako na, celý, na celé týden a člověk může kafíčku a do rána do večera, jako, což, což, je věc, která není úplně potřeba, si myslím. A takhle, když hrajete po celé České republice, stává se často, že máte problém s nekvalitním zvukem na tom daném místě, že je to špatně ozvučený? Ano. Co se týče zvuku, tak hodně moc zvukařů a celkové zvukové techniky jako v klubech, tak je to trošku taky zaostalý tady úplně, jako O, ty lidi podle mě nemají zapotřebí to obnovovat takže to je právě hodně i tak jako mím nebo vtípeček jako mezi interpretama, že jako třeba teďka někdo napsal, Luisa napsala tweet, že že dokonce mi chybí hádaní se se zvukařema na Twitter <laughs> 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 že, že jako občas občas jsou ty lidi hrozně skvělí a je to jako překvapivě dobrý a občas je to fakt jako bolestivý hodně často v těch menších městech tak je to a dá se to nějak řešit, třeba když už jedete do toho místa po druhý a víte, že tam to bude zase špatný, já nevím, vlastního zvukaře si přivést. Dá se to řešit vlastním zvukařem? Když je to vlastní zvukař, co se týče jako zvukové techniky, tak to už jako těžko změníš. A nemyslím si, že takový, takový velký rozpočet po České republice, abys prostě jezdil tu jako po Česku s vlastní technikou, pokud jako jezdíš města, jako jsou jako most a víš tak ale uh, můžeš to řešit vlastním zvukařem, někteří interpreti to i řeší vlastním zvukařem, ale teď jako jsem, jsem se s tím člověkem nebavil a nemůžu říct, jako jestli mu to hodně pomohlo, protože stejně nakonec, když jsou tam ty podmínky, které jako nemůže změnit, tak k čemu to je, že tam máš toho zúkaře. Mm. Už to nedotáhne tu techniku. Ne. Um, co tě teď diví, když nejsou koncerty? Přepokládám, že asi to byla jako největší příjem. Mm -hmm. Spolupráce a to, co jsem se našetřil, to, že jsem se jsem jakoby a Spotify jako streamovací služby a tak, hmm. takže tyhle věci no teďka mi provadí to, že přežiju. A nějaký merch třeba, nebo prodej Alba ještě jako prodej, a jo, Tak prodej Alba už je taky symbolický, nebo jako hmm. už je taký, že lidi tolik nekupují Alba. A prodej merče no, jako tohle, tohle všechno, takže nějaká směska toho. Ale jako v pohodě, já jsem rozumný kluk, kluk, takže si poradím. <laughs> takže neutrácíš, jo? Žádný money gun. <laughs> jak dej, jak dej, ale, ale většinou ne. Většinou Ty jsi, naposledy, když jsme se viděli, tak jsi měl před operací hlasivek. Nebo jsi říkal, že vlastně ano. to řešíš. Šel jsi na tu operaci? Nešel jsem na tu operaci. Bál jsi se? Bál jsem se. Je to, ne, že jsem se bál, ale co se týče těch hlasivek, tak je to téma, který ještě není úplně dořešený. Ale... Nechci tady o tom mluvit, protože chci potom udělat jako nějakou své vyjádření k tomu. Mm -hmm. Ale měl jsem problémy s hlasivkama. No. No. No, já si říkám, že pro zpěváka tohle je jako strašně Je to no, tak. Vážný, že? Je, to, je to vážný hodně. A hrozně málo lidí tady v tom Česku, jak je to fakt jako jak se o tebe nestarají major labely a ty, když chceš být nějaký zpěvák, takže tě neslyšíš jako o něčem, co je hlasová hygiena a že existuje foniatr. A že vlastně hlasivky jsou nějaký sval, stejně jako jakýkoliv další sval v těle, který se může poničit, který můžeš používat špatně a tak. Takže to mě potom dostalo právě do situace, kterou jako se musel řešit, což to je jeden z těch důvodů, proč jsem jako album vydal tak pozdě. Ale chci Ono to totiž není úplně vyřešený, takže až ten moment, co to úplně dořeším, tak k tomu chci právě udělat fakt nějaké jako velké vyjádření a celkově jako promluvit kladem, s, a i celkově jako k interpretům, protože já jsem žil jako život zpěváka, ale zároveň jako repera, protože já jsem měl jako ty repový shows, do kterých jsem zpíval, takže to byla ta nejhorší kombinace, protože já jsem zpíval tím svým krásným láskem a do toho jsem pil a nespal a jel takhle jako tři koncerty za víkend takže tohle je věc, o které jako bych chtěl ještě hodně mluvit, ale musím, musím to ještě do, dořešit, no, to, co se děje. A na tom hlase se to podepsalo a ty si vůbec nevěděl, že je takový riziko ano. a může to skončit až to Přesně tak, nikdo mi to neřekl. Takže to, ale ono, nakonec tu operaci jsem nepostoupil, protože jsem zjistil, že ta příčina byla úplně jiná, ale to je fakt úplně Jasně. další příběh, který, na který si schovám na svoje video. <laughs> <Okay>. <laughs> Ty jsi říkal v nějakém předchozím rozhovoru, že tě k hudbě vedla mamka, že jsi hrál na nějaký hudební nástroje a ona se tím nějak živila, nebo to dělala tak jako rekreačně? Živila se tím, no. Ona Hudbu jako, no, no, ona jako zbormistrně a třeba učila i na škole hudební nauku a tak, takže moje mamka byla jako full-time hudebník, nebo full-time jako pěvecký Pěvecký, co mám říct? Tak to mě. Pěvec. Pěvec. Něco, Jasně, prostě že se tím, prostě tím, tím. Naopak, tvůj táta tě vedl ke sportu a ano. v headlineru zrovna si psal, že je, byl tvůj největší hater, nebo je pořád tvůj největší hater. Změnilo se to teda nějak teď, jako když už se na to nabaluje i to, že se tím uživí, že máš nějakou slávu a úspěch? Určitě se to změnilo, co se týče uznání těch jako starších a dospělých tak jim to začne dávat smysl až moment, kdy vidíš, že se tím vlastně živíš. Že já jsem jako si psal nějaký texty a nějak to začalo jako růst, ale pro rodiče to byly furt nějaký čísla na internetu, které jako nic neříkají. Pak až když už jsem jako ukázal, že chodí lidi na koncerty a po nějaký době, že už jako se asi vystačím sám bez jejich finanční podpory, tak se jako uvědomili, že asi OK, OK, asi, asi to něco je. A u, nich, u těch rodičů šlo hrozně hezky vidět to, jak člověk si přeučuje nějakou tu normu, kterou má. Že třeba člověk je zvyklý na nějakou tu hudbu a teď, když slyší něco jako jiného, ještě jako čím si starší, tak ti to za začátku přijde taky šokující a říkáš si, jako, co to děláš. A hrozně šlo na nich vidět, že když udělal, že ty lidi okolo to jako poslouchají a že to asi dělám dobře, takže teďka už je to taky, že aj říkají, pošle mi to, já, si to, já se to chci poslechnout, víš? A poslechnete se řekne, to je dobrý, já to moc nerozumím, jako co říkáš, co tím říct, ale jako zní to dobře. Takže to, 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 to se jak měnilo tím, tím časem a těma releasama a u táty to byl právě jako release růže, kdy prostě fakt do té doby byl takový jako a vždycky ho říkal, tak kdy uděláš něco, co já si poslechnu a pak si poslechnu růže a řekl, udělal jsi, OK. Byli někdy na, na nějakém tvém koncertě nebo vystoupení? By úplně... uh, byli. Uh, moje máma byla na flédě, kde my jsme na Minecraft Tour vyprodali flédu a bylo to vtipný, kdy tam byla moje máma, můj táta, máma táta Štajna prostě a my jsme tam byli po třídenním prostě koncertování a málo spaní a chlastání a tam se měli ty rodiče vedle sebe, tam tak seděli, kde prostě tam ty lidi úplně byli šílení a ty mášem maminky vedle sebe se tam bavili v nás, to bylo super. No a jak třeba reagují na, na ty texty, že jo? Prostě často zpíváš o, o drogách, holkách, já nevím, jako divoký lifestyle, tak Musel jsi někdy třeba něco vysvětlovat, že přišla máma a řekla, jak, my se, jak jsi myslel, jak na ten text? Řekl o... jsem mámě, že to prostě musíš brát jako osobu, osobou, se kterou prostě se prezentuje a vystupu, že to právě jak ten film, že ty věci jako nemůžeš brát prostě tak vážně a, a, a tak, no, takže už se tak musel, jako zvykla si. A ze začátku jsem byl takový, že jsem si říkal, ty, Nevím, jestli to vůbec třeba, asi poslech nemám, a co bude říkat, a teďka kdykoliv něco taky udělám, tak to rovnou pošluji. Čekám jo. na její reakci, jak chci vidět, jak se bude tvářit tuto. Že třeba jako z mé zkušenosti moje mamka řeší jako každou, každý slovo, který tady řekneme v těch rozhovorech, mm -hmm. řeší prostě brečel, když jsem si nechal udělat první tetování a takhle a, a prostě... To máme podobný mamky. No jako, a je to takový, no. že, že vlastně jako kdybych repoval o něčem prostě, že, že tady já nevím, že jsem se někde sjel, nebo že nějaký pilule do sebe sypu, tak by byla úplně <laughs> jako, tak by z toho byla úplně ne, to jako, že ne, the to, bude, to tam úplně jako nedávám no, Neříkám, že, že, to tam máš jako ty, ale jsem uh, to jako příklad, že z toho by byla podle mě úplně na mrtvici a nevím, by mě poslala nějaké nějaký léčení jestli... <laughs> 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 tak, tak, když moje máma, jako když se mi to vysvětlil a vidí, že se její syn furt vrací rozumnej, hezky uh, vypadající a nezapomene na ní a všechno je v pohodě, tak se asi jako vědomí, že to asi jako není tak hrozný, že hmm. o tom spíme o těch věcech. Tak. Když jsi zmínil ty koncerty, uh, tak uh, vám se prý že když vás nejdřív bukovali na ty koncerty, jak vás brali trochu nahu, což jste zjistili jak postupně, jak jste k tomu došli. To bylo, že jste si spočítali, kolik přišlo lidí, kolik dali za lístek a zjistili jste, že vám dávají desetinu, dvacetinu. 20. Mm, to zas, protože ty si říkáš, jako, že ten člověk platí nějaký náklady, že, jo? že má třeba velký náklady na klub, velký náklady jako na bar. Uh, přišli jsme na to, uh, jakoby nám, nám to začal říkat jako první, moc, jo. jako první nám dával signál a začal do nás učit jako Robin Zoot z Milan Plus, shoutout Robin, kdy jako nám říká, že jsme dementi a že prostě se necháváme úplně vohulovat a tak. A ještě v ten moment jsme furt tak jako nevěděli, jestli se to dá, dávat úplně nahoru, protože ti promotéři prostě fakt dělají psí očka a říkají, kámo, já prostě nemůžu ti dát tolik peněz, to prostě nejde, ale fakt zjistíš, <laughs> že si za to koupili auto. <laughs> fakt no. Takže se to měnilo tak nějak časem, kdy jako, když jsem začal že se může říkat víc a víc a kde jsme to nějak projeli, takže ale tak jako ztratili jsme nějaký peníze tím. A podle mě to bude problém hodně jako kluků, co půjdou rychle nahoru, což, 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 takhle chci vyřídit, že ať si člověk zjistí nejdřív, jako má hodnotu celkově, jako, jako, má hodnotu na internetu, jako má hodnotu jeho vystoupení, jako, jako, má hodnotu jeho spolupráce, ať zbytečně se na něm nevydělávají lidi, kteří prostě jenom využívají na IVT a jako od o srdce. No, no, když jste se takhle osamostatnili a řekli jste si prostě, že už nebudeme pod těma promotorem a budeme si všichni řešit sami, tak jste museli začít řešit i ten biznis. A do jaký míry si třeba i ty biznismen nebo, nebo to řeší kluci ukolo? To není úplně, mm, ono se nedá úplně bez promotérů, protože hmm. máš místa, který který sám neznáš a kdyby si tam udělal sám tu akci, tak je to průser. Takže s těma promotérama furt nějak spolupracuješ, ale už se jako, už seš trošku rozumnej. říkáš, ale brácho, já vím, kolik to stojí, seš to, prostě už se jako nějak dorozumíváš. Do a co se týká toho business, businessmenství, tak já právě v tomhle moc businessman nejsem. Že jsem takový, že jsem to že vždycky dělal podle citu a tak a vždycky jsem to právě tak dělal jako za mý peněz a um, takže já nejsem také, že bych dokázal prodat úplně cokoliv um, a právě s tím hodně se potácíme jako my všichni že my jsme všichni taky, že to děláme jako ze srdíčka ale neumíme to moc prodat takže jsou to furt věci, jako my se to furt ošaháváme a nějak jako zjišťujeme, co prodat a co ne, jako... není, není tam nikdo z nás jako taký hustler který by šel a začne prodávat propisky mm -hmm. a bude to bomba, to ne A vy jste celkem nedávno podepsali smlouvu s Warner Music, je to tak? No Pokračuj. <laughs> uh, a přešli jste takhle, Warner Music je distributor. Ano, Warner Music je právě ten major label, že Jsou jo? Jsou tady dva obří labely, uh, Warner a Universal. Hmm. A my spolupracujeme s Warnerem. A No, no mě jo, se, právě já, zajímá, jsem jak, protože tam tam je strašně vlastně názvů, který já si potřebuji utřídit. Vy jste byli předtím Comeback Gang, pak tam jsou Minecraft mm -hmm. a ještě Rychlí kluci, tak jestli mi můžeš to utřídit, jak to je. My jsme uh, D-Cop, což je jakoby klučina, díky kterému všechno vzniká, a díky jako kterému my nezodpovědní jako dementi fungujeme, mm -hmm. tak v roce 2015 se mnou ještě s kamarádem založil label, který se jmenuje Minecraft Records. To je label, který jsme založili, protože jsme chtěli produkovat hudbu, chtěli jsme dělat akce, chtěli jsme podskytovat lidem nějaký, nějakou jako záštitu. Za začátku to bylo taky naivní, že jsme chtěli dělat i, já nevím, jako umělce, kteří kreslí fotografie a tak, což, což úplně jako nevyšlo, ale Mycroft jako label pořád existuje a byl na, na začátku třeba 9 a z toho zbyly třeba tři lidi. Já, David Kopecký, d který dělá zvuk většině, hrozně moc jako repovým věcím a Radim Zbořel, který má To jste tři, jako... co jste v tom SROčku. Ano, ano, správně. A potom, ten, to byl jako teda náš label, potom mi přišla nabídka od Pilsího, který má label Comeback Gang, takže to je jeho label. A on mi dal nabídku, jestli tam nechci být, což pro mě to bylo jako úplně neskutečný, protože to fakt jako, to byl label, který jsem hrozně uznával tak jsem to vzal. A my jsme pořád jako existovali jako Minecraft, ale byl jsem jako pod comeback gangem. Takže tvoje písničky vycházely třeba u nich a tak. Ano, ano, až... ale jako všechno to jako zaštitoval Mycroft jako my, že hmm. dělali jsme ty klipy, dělali jsme si ten zvuk a tak. A potom jsme se dostali do fáze, kdy vlastně David dělal zvuk hrozně moc z Brna, kteří se začali proslavovat. A prostě Stein, že o 27, Veli, Černý střelec, Indigo a tak. A my jsme byli všichni kamarádi, všichni jsme spolu byli v Brně ale každý jako vycházel někde jinde a my jsme spolu prostě felili, potkávali jsme se v tom studiu a nedávalo to moc smysl tak jsme se řekli dobrý tak uděláme něco svého a tím jako Microsoft je firma a rychlí kluci jsou jako o, pod label. takže my jako hudbu děláme jako rychlí kluci ale Microsoft poskytuje i merch hmm. pomáhá s distribucemi a tak takže tím pádem jako rychlí kluci je sublabel prostě Minecraftu, ja. který jsme založili 2015-16. A ten Warner do toho zapadá ještě jak? A teď ten Warner, um, vlastně máme... Pardon. Vodě, se. Uh, Warner je vlastně major label, který nám poskytuje nějaký on nám poskytuje nějaké služby, kterými bychom si sami jako nebyli schopni vytvořit. Takže tam funguje nějaká jako dohoda, kde obě strany prosperují. Takže jako takhle. A na, na tom Spotify jste sami za sebe nebo díky tomu Varnu? Právě že jako jedna z těch výhodů je právě ta distribuce jejich, takže mm -hmm. tam v tomhle máme nějakou, nějaký ten vztah, který jako funguje, že oni vlastně nám to distribuují ty věci. Můžeš říct ještě nějaký ty výhody? Je mi jasný, že samozřejmě jsou nějaký procenta, které jdou jim za, za nějaký ty výhody a ty ano. jsou? Uh, právě tím, že je to major Label, tak má, mají jiný mají jiný vztahy s těma by distributorem jako Spotify a hmm. tak. Takže Třeba i, i s rádiama? Je i v tom výhoda? I v tom. Mají, jsou to prostě, jdeme tomu, mají, je to major label, který tady zajetý a má prostě konexe s lidmi a s věcma, který ty by si těžko budoval. Takže už jenom na tom to hmm. jako stojí. Hmm. Že ty, ty, se dostaneš na místa, kde by se jako sám nedostal a oni se naopak jako něco berou za to. Takže je to taková jako je to taková nějaká kooperace prostě fungující. A jak uh, těžký nebo snadný je vlastně jako opustit label? protože když jsi byl pod tím tak uh, to si pak prostě přišel a kluci, já chci jako něco svého a oni jo, v pohodě a anebo tě přemlouvali, mm. prostě ten tady s náma, nemůžeš, máš podepsanou smlouvu. Jasný, tady ten, um, tady ten pojem label ještě v té době byl tak jako spíš jako, tak jako label, protože Tady nebylo nic právě jako ty major labely a nepodepsal ti ani Universal, ani Warner v té době. Takže v té době jako label být podepsaný pod labelem jako neexistovalo. Takže ty, když jako zbyl, tak to byla nějaká taká jako kooperace s těma lidma, kde ti pomáhali jako s těma věcma, s klipama a tak, ale jako podle mě to ani... Jako to nebylo nic oficiálního. Podle mě to nikde... Možná v nějakých dalších labelech to stálo na smlouvě, ale určitě tady byla spíš většina labelů, kde to jako na smlouvě jako nestálo, kde to bylo na nějaký jenom, na jako dohodě, kde jste byli kamarádi a chtěli jste spolu dělat hudbu. Takže až, až teďka si myslím, že ten pojem jako být podepsaný pod labelem je jako podepsaný pod univerzlem a tak, ale že to tolik nebylo. No a s Comeback si se rozešel prostě, že jsem řekl, ale... Ono to bylo... Představoval jsem si prostě tu spolupráci trochu jinak. Mm -hmm. a myslel jsem si, že to bude na osobnější bázi a po nějaký době jsem si vlastně uvědomil, že mi to asi tolik jako nepřináší, kromě toho, kromě velký základny fanoušků, které to mělo, ale uvědomil jsem si, že jako asi chci být ve skupině s lidmi, se kterými se aktivně potkávám a se kterými můžeš plánovat nějakou budoucnost, tak jsem prostě s Lukášem pil s tím. On to bral úplně v pohodě, jsem říkal, ale sorry, asi to jako tak dál nepůjde. On, on, s tím i počítal, on říkal, že on rád poskytne prostě základu někomu, kdo ví, že je talentovaný a, hmm. a bylo to úplně v kamarádském jako moodu, s nikým jsem se jako nerozhádal a všechno v pohodě. Když jsme předtím probírali tvoje rodiče, ta tati ved ke sportu, což není nic zvláštního, on byl mistr Sovětského svazu v sambu. Ty jsi dělal dlouho judo, teďka trénuješ box, před pár měsícem asi měl zápas v MMA. Já. Kam To... to už je let. to už je bohužel před už, pár lety. Už je to před pár lety? Ne, už je to asi před dvěma. Před... Jo, jo, před dvěma. Jo. Jo. Hmm. Oh, to je 24 měsíců. Jo, je to pár kam to chceš dál vést? Třeba nějaký zápas boxu, nebo už je to jenom rekreačně, že prostě máš rád sport a nějaký vybití? Obo, <laughs> obojí, budu mít zápas. Boxu teda? Jo, jo, budu mít. Teda pokud se to nějak spraví všechno, hmm. no bude možnost. Ale je to rekreačně furt, jako ne... moje ambice nejsou, že bych se chtěl jako jako profesionální zápasník ale je to věc, bez které jsem zjistil, jakože že se mi asi těžko, že nějaký zapojení do sportu a nějaká soutěživost a za něčím si jít a pomáhá mi to hodně jako s psychickým zdravím. Takže zatím nemám nějaký pevný bod, ale prostě jsem tam, se prostě vylepšu v tom, hledám si nějaký soupeře a třeba, nevím, se zblázním za dva roky a řeknu si, OK, chci být šampion ve střední váze, ale ještě jako k tomu to úplně furt mám hlavní prioritu hudbu. A proč box, proč nepokračuješ v tom MMA, když už jsi tam měl jeden zápas? Uh, přemýšlím hodně, že se vrátím zpátky k MMA, ale uh, vlastně jak jsem dělal to judo, tak ten box je úplně jiný pohyb, že vlastně to, to judo je hrozně jako komplexní, pohyblivý, takový jako a ten box je takový jako jednodušší, ale je to fakt rozdílný pohyb, nebo nejednodušší, jsem řekl no, špatně, ale je to úplně rozdílný. A v tom, ten box mi vůbec nešel z začátku. Takže mě to hodně bavilo v tom, že jsem to jako mohl objevovat a byl to nějaký pohyb, na který jsem nebyl zvyklý. Ale začínám si se hrát s tou myšlenkou, že bych to zase nějak spojil i na tu zem a uvidíme, uvidíme, kam mě to zavede. A ten první MMA zápas vyhrál na zemi nebo díky tomu džuru? Na zemi, díky tomu judu, no. <laughs> to bylo. <laughs> to a ty jsi dělal i řecko římský zápasy, ne? Tak to taky pomáhá na té zemi. Jo, člověk. ale řecko římský jsem dělal jako malý, fakt třeba jako do osmi let, třeba od pěti, hmm. jenom tak jako to bylo, že jsem se naučil házet a něco. A co sambo? Sambo jsem taky závodil sambo. Hmm. <laughs> vlastně sambo je hodně ruský sport, takže tady v Česku to nemělo takovou konkurenci, takže jsem, jsem došel, to nesmím říkat, protože jsem, teď už můžu, ale já jsem byl v reprezentaci v reprezentaci jako v judu, takže jsem nesměl moc jako závodit sambo, ale hmm. jsem tam jsem si šel nějaký závody a Oni to moc neuměli, tak jsem si zaházel. <laughs> a no byl... a je to sambo? Co jsem pochopil, tak je to nějaký ruský armádní sport? Ano. Um, Vlastně má to základy z více sportů. Je to jako judo a jitsu a páčí se tam i nohy, i ruce. A vlastně je to je také jako druda, která se jmenuje kombat sambo, a to je jako full contact sport, kdy prostě jsou tam jako rány, kopy házení na zem a tak. Takže um, já jsem dělal to jenom to sambo sportovní a nedělal jsem jako to kombat sambo. Ale kouzlo třeba v tom sportu je, že se to hrozně váží toho zápasu, protože ve většině jako těch jako kombat sportů tak je to fakt na to, prostě, jak ho, moc ho zrasuješ. Ale třeba v tom kombat sambu stačí jeden hezký hot, kdy člověk hodí čistý záda a vlastně ty za tam mohl celou dobu prostě rubat, ale v tom co on tě takhle zahodí, tak jsi prohrál. Což, což je hrozně kouzelný podle mě. Ty jsi ten MMA zápas měl kde nebo takhle. Uh podle mě to nebyla nejasi tou cestou, kde se z toho dělá ta velká show, typu teďka zápas youtuberů, jak bude. Co na, na to říkáš, na tuhle cestu, že ten první zápas ty lidi mají hned takhle ve velké organizaci, před velkým publikem? No, já jsem totiž u mě byl fakt rozdíl, že jako já ten sport miluju, prostě já miluju kontaktní sporty, miluju prostě bojové sporty. Takže pro mě byla priorita se v tom zlepšovat a právě nechtěl jsem, aby to vypadalo tak, že to dělám za nějakým za nějakým účelem jako uznání a tak, proto to bylo prostě garáže, jmenuje se to jako garážový bytky, což jako pořádá, mm. pořádá jako můj trenér a byla to prostě garážová bytka, kde prostě byla garáž, kde bylo hrozně moc lidí a bylo to takový komorní a byl tam prostě týpek, se kterým jsme sešli prostě jenom jsme sešli jako jenom rovná a bylo cíle. to podle pravidel MMA. Ne? Ano, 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 jako nebyla, nebyla to pár rubačka. Jmenuje se to garážový bok, uh, garážové bitky, ale má to normálně jako pravidla těch sportů, takže to bylo jako normální A je to MMA v ringu? Nebylo... Bylo to v ringu, je ano. V ringu. ano v ringu. Byl tam postavený ring do prostřed garáže. Já no. jsem to podal úplně tak undergroundově, no, vě, že? No. Já jsem říkal, já, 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 já už přemýšlím nad Fight Clubem, už to no. mám brnabita no, před sebou. Byly tam čtyři BMWčka, to byly uprostřed na život a na smrt. Sundat kravatu po práci. Ne, ne, byly to. <laughs> byly, to, jako byly tam normální pravidla, byl tam normálně rank, ale právě i proto to bylo tak pojaté jako garážový bitky, jakože to v garáži má to taky ten underground feel. Název fíl. je dobrý. Jo, jo, je to právě hned, hned to vás tak pohltilo, no, takže, takže, to bylo normálně podle pravidel, byl tam rozhočí a všechno, takže. No a co, jako... co, říkáš na ten zápas youtuberů, který se teda chystá? Je to asi super výzva, jako já znám, já znám Vláďu, bavili jsme se o tom, a super, jako, že se kousne a jako každý na tom může jenom vydělat. No. Jako je to pravda, už potom, když to bereš jako z toho sportovního hlediska, tak je to spíš show, já to beru jako show. Není to jako člověk, který miluje box, tak se nepůjde podívat na ten zápas tím, že tam uvidí nějaký prostě spektakulární box, kde jako uvidí pohyby, který v životě neviděl. Ale je to prostě show, takže já to tak i beru. Naučil jsem se věci hodně rozdělovat na nějaké jako srdcařství a show. Takže tohle je show. Šel bys do této show, kdyby si dostal třeba nabídku od OKTAGONu, ať by to bylo s kýmkoliv? Asi jo. Asi jo, musel bych si to rozmyslet, ale proč ne, byla by to zase nějaká výzva, kterou bylo bych, bych si dal. by pro tebe i důležitý, s kým by to bylo? No, teď bych řekl ne, a, a vím, že by mě spojili třeba s… A, a Karol se vemol. Ne, ne, ne. <laughs> Taky kástky. je to důležité, že jako zase, zase mi řekl, že tam daj někoho, kdo je má za sebou prostě 30 MMA profi zápasů, tak asi jako úplně řeknu jako já, já zabilo. Myslel jako z druhé strany, že by to musel být pro tebe výzva, kdyby mm -hmm. ti tam nedali nějakýho řeknu youtubera, který to nikdy nedělal a teď by měl rok na to natrénovat. Ale to je pro mě třeba ještě větší výzva, protože představ si, kdyby to byl někdo takovej a ty bys prohrál nakonec. Mm. To je když, jako v ten moment... říkal Kazma, že? že by dostal od Jirky Krále prostě týky, jo. <laughs> v ten moment, kdy mi právě dali někoho, od koho by se jako nečekalo výkon, tak hmm. to by hmm. mě až začalo. V ten moment, co jsi jako outsider trochu, hmm. tak můžeš překvapit, ale když ti dají hmm. fakt někoho, kdo jako řeknu, já to zmátíš, tak to už, takže, takže jako... Tak no. Hmm. Aby to nebylo, že by se člověk usne na vavříně tak nesí, já tak pohodička, ty Přesně, jo, a... a, přesně. A, tyho... a pak najednou, uo, ty no, asi tam trénoval víc Dominik Ferry mlátí, ty na zemi, nevíš jak, prostě to, to bylo <laughs> špatný pro kariéru. <laughs> Ale když jsme u, té u kariéry, tak já si představuju to, že kdybych já na, na, základce nebo na střední si začal jako psát texty a začal říkat svým uh, spolužákům, spolustudentům to, že, že, chci být jako nevím, rapér nebo zpěvák, tak to beru takže se jako začnou smát, budou nějaké posměšky. Jak jsi to měl ty? Bylo to tak začátku, že jsi to tak jako střával pro sebe? A nebo jsi s tím že už ven? Věděli o tom, že tvoji, tvoji kámoši, že něco píše, že něco děláš? Jako věděli, my spolužáci, ale mm, ještě tím, že jako já jsem měl spolužáky, kteří v tomhle vůbec jako se nepohybovali, ani se neorientovali v tom, co já jsem poslouchal, tak to bylo jako je to těžké. No? Ty prostě jako prezentuješ ještě člověkovi, který v tom vůbec nějak nevěří a nevidí v tom žádný potenciál. Takže ze začátku jsem se to jako tak schával pro sebe a když jsem to tak někomu pustil, tak jsem jako neviděl žádný velký feedback, ale začalo se to lámat no, prostě zase to jsou, to jsou ty čísla, jako ty hmm. lidi to začaly brát vážně, když viděli, že to někoho zajímá, řekli si, aha, tak zatím asi něco je, ale člověk jako, určitě jsou i posměšky jako ze začátku a jako lidi moc nevěří, že, to, že, že to se s tím člověk někam dostane, protože jako jaká je šance, že kolik lidí to dělá a tak. No. Co já jsem slyšel od nějakých různých třeba punkových kapelů, tak, tak je strašně drahý nahrát album. Jak jsi to měl ty? Bylo to tak, že jste to dělal nějak jako své pomocí, anebo si prostě si pronajal studio, zaplatil, našetřil si ty peníze a šel do toho naplno? Právě, že ten rap už je takový, že jak jsem ti říkal o tom, že ty lidi se museli poradit sami, hmm. tak ono, jak, jak se posunul ten technologický pokrok, tak ty už si můžeš nahrát album doma. Neříkám, že to bude jako kvalitní album, neříkám, že to bude jako album s nejlepším zvukem, ale ty už reálně můžeš udělat něco prostě doma, co můžeš prezentovat. Takže i tak jsem to měl vlastně já, když jsem se potkal s tím d kdy on měl doma mikrák, na které jako komentoval věci na videa. A tak to začalo, že jo, a jsem se začal učit se zvukem. Takže pro mě, pro mě to je jako tom nebylo tak drahý, že my jsme rostli právě spolu s Davidem. Takže my jsme na nějaký fázi, na nějaký bázi, kdy on by bez mě jako nebyl tam, kde já bych bez něj jako neexistoval, takže zas to tak nějak vyšlo. Je pravda, že asi bude rozdíl v tom, když máš nějaký koupený beat, nebo, nebo, nebo který už vlastně je, jako je dobře nahraný, a ty do toho máš jenom vkládat uh, nějaký určitě, text, no. než když máš jako nahrát celou kapelu bicí, elektrickou kytaru a já nevím co všechno. To určitě. To asi v, jako v paneláku úplně ne, nenahraješ kvalitně. No. Proto, proto vlastně to mají takovou polaritu, protože to může dělat každý doma. Že? Hmm. Prostě nějaký beat, který za ní nezaplatíš, nikoho to nezajímá v ten moment, když nejsi slavný a jsi doma, ale prostě dáš si takhle na mikráka, jedeš. Je to tvoje. jak funguje takhle to kupování těch beatů? Je nějaká stránka, kde jich je X, vy mm -hmm. si to projíždíte, nějaký se vám líbí, koupíte si ho, můžete ho použít teda do té skladby. Kolik stojí třeba ta licence? Um, to to jo, tak my už teďka v této fázi se děláme jako pro produkci sami, že už jsem se jako jsme se naučili v tom orientovat, takže že třeba už nekupujete ty už, už tolik ne, třeba hmm. jako na tom Albu je třeba sedm beatů, kterých jsme se dělali sami úplně, ale předtím nebo v ten moment, kdy to je tak ty slyšíš ten beat a ty ten člověk se dává nějakou cenu a ty můžeš mít jako většinou to také je, ještě samozřejmě závisí na nějaký domově. ty můžeš znát někoho kámošek, který dělá beaty, můžeš ti to dát zadarmo a tak hmm. je to prostě nějakýho vlastní který on vyrábí, ale většinou jako třeba z těch Beastars a tak, tak jsou nějaké licence. Um, a, ty si třeba můžeš koupit nějaký lease, který může zaspoužit někdo jiný, což takhle vzniká třeba hrozně mozají jako fuck upu, že třeba hrozně velký německý prostě beatmaker, se koupil beat od Čecha a já mu říkám, kámo, že úplně bomba, on, no on si to koupil na lís a prostě ten celý beat si koupil nějaký Američan a tak, víš, jakože v tomhle jsou různý jako, situace. Jak to myslíš? Jako na... No, že ty si koupíš ten lís, tak to znamená, že ty se koupíš jakoby ten beat a může ho použít kdokoliv další, kdo si ten lýs koupí. To jo. znamená, že ty máš nějaký instrumentál, dejme to má zároveň na kytaru, a ty se nahraješ svoje, ale třeba já, já si do toho taky nahraju svůj track. Hmm. A ty bys do toho mohl taky nahrát hmm. svůj track. Ale každý zaplatíme tu cenu. No, jasně. Ale v ten moment dojde nějaký týpek, který zaplatí celou tu licenci a koupí si to právo na to. A on už na to má to právo to nahrát. Jo. A že mu se stalo to, že ten velký německý reper si koupil jen ten lease, že za to nedal tu plnou cenu, hmm. když fakt jako obří reper. A on říká kámo, ale jako, on to nemůže použít, protože to někdo odkoupil prostě z té Ameriky. A už nemá vlastně ty práva, a už nemá to... ty práva, protože ty práva si koupil ten, co si hmm. koupil, jako tu, tu licenci. A, a jak jsou ty ceny na, na to pronajmutí, teda ten lease a na to, že si koupíš… To už, to už je na tobě. Um, Můžeš třeba... nějaký příklad, okay. co jste kupovali? Růžená stála 25 tisíc. A to jste si koupili úplně? Ten ano, to jo. jsme si koupili úplně. Jo. Od... – Že to jako teda nikdo jiný už nemůže použít? – Ne, to už hmm. je prostě náš být, který hmm. už jako nemůže nikdo jiný použít. Hmm. – hmm. To jsme a, si práva. A ten líst třeba, ten stojí, je to řádově asi… – Jdeme vlastnější. třeba pět tisíc, nebo mm, jasně. ale tam je to riziko. – Ale tam je to riziko, no. – no, A mohl to někdo koupit už předtím? A, a když... Ten být, vlastně? Jakože... Já nevím, předpokládám, že, jste, že, že jako jste nebyli první, kdo ho koupil, nebo, nebo jste byli první. Vy jste byli první, kdo, první, kdo ho koupil úplně, ale úplně. někdo mohl předtím ten líst. Někdo mohl předtím si ho jako ano. koupit za ano. pár korun, Ano, ano. No a v tu chvíli, když ty koupíš pak ty práva, tak on už pak nemůže používat. Ale v tom, v tom je to hodně jako divoký západ. A to, v tohle úplně si nejsem konkrétně jistý, ale myslím si, že prostě v ten moment jako by to, co na to nahraje, jde jako tobě, protože to jako vlastně jo, protože ten týpek už mohl, nebo sto lidí už mohlo vlastně na tenhle ten být něco nahrát. Já už mají myslím, úspěšný písně na, YouTube. Nechci zral, nechci zral had, Možná je mm. někdo, kdo se v tom vyzná, vyzná víc, ale já vím, že, že to jako funguje takhle. No. Jo, jo. jo, teď přesně chápu, jak jsi říkal, že to je zvláštní s tím německým, jako, no. jo, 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 jo. Že, že, nedal tu cenu a teďka vlastně má velký hit, ale, no, ale není to vlastně, jeho. No, a ještě, ještě, když je to jako člověk, který ví, že, že na tom když automatick, automaticky víš, že na tom treku vyděláš o hodně víc, než to stojí, tak automaticky jako dává se do rizika, že, že jako to koupí někdo že to jiný, je prostě nevzme, nevzme. blbost. Že? Hmm. A šel jsi někdy i tou cestou, že si koupil ten lísen? Jo, jo, jo. určitě. Jo. Některé treky na začátku, ale teď už se tomu jako výbám. No. Hmm. A ta cena třeba těch 25 tisíc, je to spíš levnější nebo dražší u těch beatů, když tak si viděl ty ceny? Ale je to podle mě tak. Jako v pohodě. Je to, je to v pohodě. Standard. Je to standard. No. Hm. Jako, že podle mě zaplatili takovou cenu za horší beat. A... a ta práce, tvoje, zrovna u, u té písničky. Koupíš ten beat, napíšete k tomu text, zaspíváte to a tím je to tak nějak hotový? Nebo... Ano. Jo? Jo, je to tak? Jo. Hm. Je to tak, no, tím je to hotový. Jo. A teďka, teďka si to děláte sami, teda ty beaty? Ano. A to děláš ty, nebo spolupracuješ? Já a, a d no. Jo. My jsme se dostali do fáze, kdy. Vlastně já vždycky jsem, si, jsem chtěl navodit nějakou emoci a ty musíš ty hledat na tu emoci, víš? že třeba tady vznikalo tak, že já jsem musel hledat ty beaty a nejenom jsem jako našel nějaký instrumentál a musel jsem třeba tu emoci tomu nějak přizpůsobit, ale tím, když to vytváříš sám, což já, nás hodně omezovaly ty technické věci a nevíš, jak začít a nevíš co, a tak ty si tu emoci můžeš automaticky nastavit. Víš, že ty řekneš, to udělal bych nějakou kytarovku, což je co hraje na kytaru, dal bych to na větší tempo, rychlejší, pomalejší, takže teď už jsme fakt ve fázi, kde jako si to děláme od začátku do konce, což je super. A je lepší to dělat takhle živě, že se ženy týpka s kytarou, anebo nebo ty dá všechno elektronicky, protože dneska, jako v dnešní možnostech digitálního světa, můžeš prostě na, na klávesy si nahrát, že když budu mačkat tohle, tak to bude prostě kytara. Můžeš ale uh, jde, to, jako, ta, jde to podle mě slyšet. Vždycky tam jako ta živost těch nástrojů tam tomu dodá něco hmm. jako víc. To stejně, co se týče, prostě jsou lidi, kteří jako si kupují Sentňáky, protože třeba nebo různě takhle efekty, protože ty to už můžeš mít lehce prostě v tom v tom počítači, ale ty lidi jsou zastánci toho, že když to prostě koupíš a máš to čistý, prostě ten syntiák nebo ten efekt, tak je to prostě lepší. A na tom nástroji třeba fakt těžko se jako dělá úplně ta plná emoce a prostě třeba ty skluzy a různé věci, třeba na kytaru, prostě na klavír. To jsou věci, které už se těžko imitou a jde to čím dál líp, ale a třeba prostě na tom na týru, že prostě ten týpek hrál takový nástroj a dělal tam takové věci, že jsem to jako vůbec nechápal. Ale někdo to preferuje, někdo to zase už závisí jako nějakým, na nějakým tím výběru, jak chceš, aby to znělo. Takže si ty nástroje nahráváte sami třeba teďka? Závisí jak co. Jasně. Třeba jsem teďka řekl tu kytaru zrovna, tak třeba jako tu kytaru jsme se... No, jako na co hraješ? Na, na všechno. A já hraju jako na kytaru a hra, jako hrál jsem na klarinet, ale tu kytaru hraju tak jako okrajově, že si tam dokážu něco jako vytvořit, mm. ale v ten moment, kdybych chci, aby to fakt znělo jako s nějakýma defama, aby to znělo dobře, tak už jako za vám někoho jiného. A jak probíhá ten proces té tvorby písničky? Je to vždycky, že nejdřív je ten beat, pak ten text a pak ten zpěv? U toho, když jste to kupovali, tak to tak bylo? Ano. Každý ty... to má jinak. Každý mm. to má jinak. Někdo si píše jako ty texty jako časem a pak se vybírá. Takže je to hodně individuální. A já to mám třeba... U mě je to hodně závisí na tom beatu. U mě je to jako fakt vždycky nejdřív instrumentál a pak to napíšu. Nemám nikdy, že bych nejdřív to nejdřív napsal. Takže a pak... jako ta nová idea nezačne tím textem, ale začne, že máš prostě si to po emoce. A najednou já. prostě. Ano, já si, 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 jako navodím jako emoce, potom tam do toho beatu a potom Až zpětně na to něco napíšu. Tohle je věc, která nás vždycky strašně láká si vytvořit nějakou vlastní hudbu, protože když jsme dělali videa, my jsme si to dokázali napsat, scénář natočit, bejt před, před tím. ale vlastně v tom videu jediné, co nám vždycky chybilo, co nebyla naše tvorba, tak byla ta hudba. To jsme mm -hmm. vždycky museli kupovat. Yes, tak si říkám, jak pro někoho, kdo nemá žádný hudební sluch, nikdy nehrál nějaký nástroj, je těžký si vytvořit vlastní hudbu do videa. Třeba. No, hodně. <laughs> ne, ne, ne. Tako, <laughs> řekni to klidně ale, na féru. Nehodě je to je to prostě věc, která, kterou, který ti pomůže nějaký předpoklady, si myslím. Když nemáš hudební sluch, to ti podle mě moc nepomůže, víš, jako, ale to je závisí na těch prioritách. Ty vytváříš nějakou věc, kterou vytváříš pro sebe. Jako. Takže ne, nevím, v jaké fázi by to bylo, aby ty s tím byl spokojený. Jako jestli ti stačí, abys tam měl čtyři tony, které se ti opakují, což jako můžeš mít hmm. celou dobu, že když to máš do, jako, tak OK, ale jestli bys chtěl udělat nějaký navrstvený být, který by se různě jako stupňoval a který by měl jako. Tak to jako úplně nevím, jestli by ti to za to stálo, než aby jsi jako platil ty různé věci. Takže to je zase na tom, co vyhledáváš. Asi u nás bude lepší si pořád platit tu hudbu. <laughs> ale tak to, musíš, to musíš proskoumat, podívat se na nějaký videa a pak Nec. si řekneš, stojí mi to za to, nestojí mi to za to. Uvidíš. Probrali jsme Moldavsko, probrali jsme hudbu, sport. A jak to máš se školou? Já vím, že jsi studoval vysokou školu. Ještě mm -hmm. pořád studuješ? Ano, studuju. Uh, a jaký obor? studuju filozofickou fakultu. Hmm. Ale o tomhle se úplně nechci asi rozmluvat. A studoval jsi něco jiného? Právě, že jo. <laughs> Tak to si tak všechno? <laughs> tak studoval jsem něco jiného, studuji filozofickou fakultu, protože uh, jsem se asi přecenil. Jak, jsem... jak to teď zvládáš během korony? No, stu, samo studiu už všechno ano. online, distančně. Popravdě pro mě je to lepší, protože Já? můžu se věnovat. U mě byl problém, že já jsem tomu nedával tolik času, protože jsem se věnoval jiným věcem a moje priorita byla prostě hudba, takže, takže v ten moment, kdy se dostával do fáze, kdy jsem měl něco dělat, co se týče hudby a potom něco do školy, tak pro mě to bylo jako hned jako jsem si nemusel vybírat, že to byla ta hudba. Což když je teďka ta online výuka, tak už se to lehčí jako prioritizuje, můžeš tam třeba být a nebýt zároveň v těch hodinách a tak. A je milná domněnka, že teďka to studuješ jenom kvůli tomu titulu, nebo opravdu se chceš nějak věnovat filozofii, nebo přímo tomu, co Tě, přesně kontakt na mého právníka. <laughs> um, tak jako oboj, oboj, chtěl bych i titul. A jako docela mě to baví a říkám si, jak když mám jako hodně času z toho, že dělám tu hudbu, nebo jako, tak se říkám, proč ne? Proč ne? Dokud jako to je, že se můžu vynát obojímu naplno? A ten obor je přesně, jak se jmenuje. Uh, uh, Vzpomenul si, se, a pak ti řeknu. Ok, je to Sorry. filozofická fakulta. Ano, ano vždycky to, to. Tomu když tak nedávají, když se to já ja? prosím. <laughs> Do bonusu to dáme, potom tam si vzpomenu. To vidí, to vidí. <laughs> a ty jsi říkala, fakult <laughs> fakulty <já> vyhodí, <laughs> že <nerepresentuju> vůbec. <laughs> a ty jsi říkal, že, že teď ti to jako vyhovuje víc, tady ta distanční výuka, ano. tak... Uh... Mě by třeba dělalo problém se jako dokopat k tomu, když už člověk do té školy jako musí jít, když tam jde fyzicky a sedí tam prostě těch několik hodin denně, tak už prostě se učíš nebo něco děláš. Ale tím, že, tím, že bych byl jako doma a měl tu možnost vlastně to odsunout, tak to by bylo pro mě strašný problém. A ty říkáš, že to by to naopak vyhovuje. Protože já takový jsem i normálně, když to škole je, já to jakoby odkládám si věci, nedělám věci jako průběžně a nechám to vždycky, když to je, tak je to horší. No, udělám to. Ano, takže vlastně v tomhle se pro mě nic nezměnilo, jenom to, že jako tam nemusím reálně být. Takže v tomhle je to pro mě stejný a proto mi to, to jako vyhovuje. Super. Já myslím, že jsme probrali to hlavní. Necháme si ještě něco do bonusu. Máme uh -huh. tady několik zajímavých témat, takže to by moc krát děkujeme, že jsi k nám dorazil. Díky moc. Ještě neodcházejte. Máme několik témat do bonusu. Vám děkujeme, že jste nás sledovali, že nás podporujete na Patreonu, kde uvidíte i tyhle zajímavé věci. Ciao. Tvůj známý, nebo kamarád z klipu, který byl Playtime a Paradise, tak co jsem se dočet, a vlastně hodně lidí se na to ptalo i v rozhovoru se Sinem, no. tom, tam jste asi se o tom nebavili, tak tak nejenom, že byl obviněný, on teďka sedí na 18 let za no. pokus o vraždu. Jakoby, když už jsme teda tady u toho, to je jako poprvé, co to nějak řeším na kameru. Uh... Nakousli jsme tady téma drog, uh -huh. tak jaký je tvůj uh -huh. postoj a názor na drogy? Já jsem hodně citlivý na tyto věci, že jsem mm. takový, že třeba i když si dám kafe, opravdu třeba ty psychedelika, právě co mm. se týče třeba právě LSD, tak. Um, Jak se daří zatím novýmu albu? Uh, dobrý, super. Je to vlastně, uh, nedělal jsem to tak světlý a tak způsobem, abych oslovil všechny. A na to prostě to má úplně skvělý feedbacky. Je to taký osobní, je to hodně vzmavý.